Chtěla bych vás moc přivítat na vašem zasedání a setkání s pacientskými organizacemi na Ministerstvu zdravotnictví, což je taková hlavní platforma spolupráce mezi ministerstvem a právě pacientskými organizacemi. Jsme moc rádi, že tu jste opět, že jste tu v takovém počtu a že s vámi i nadále tak to můžeme počítat. Dnešního dne bych zde ráda přivítala pana ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Potom pana náměstka pro legislativu a právo Radka Policara. Potom zde máme Michalu Hodtrovou-Knotkovou, náměstkyni úseku regulace nelékařských povolání Národního centra ošetřovatelství a nelékařských zdravotnických oborů NZO. V průběhu jednání se k nám připojí vám všem známý pan docent Dušek z Ústavu pro zdravotnické informace a statistiky, aby vás seznámil s dalšími informacemi ze své oblasti, bohužel je v současné době na jednání poslanecké sněmovny. Dnešní jednání by mělo opět mít okolo 2 hodin. Na začátku začneme úvodními informacemi. Po úvodním slově pana ministra zdravotnictví vám pacientské organizace, či spíše spolupráce s nimi a ministrem zdravotnictví představí pan náměstek Policar. Následně paní doktorka představí informace o portálu Dekubity.eu a nakonec v tom informativním bloku představí pan docent Dušek práci Ústavu zdravotnických informatiky a statistiky a především toho, jak data, které shromažďuje, mohou být prospěšná vám pacientským organizacím. Úplně nakonec v té diskuzní části potom přijdeme my z oddělení podpory práv pacientů s praktickými informacemi pro vás. Takže nyní bych ráda poprosila pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás po druhé vlastně v mé roli dámy Ministerstvo zdravotnictví na našem setkání pravidelném. V zásadě tento měsíc završíme rok, kdy Ministerstvo zdravotnictví začalo skutečně systémově spolupracovat s pacienty. Poprvé přišla pacientská rada, do které jste jmenovali své zástupce. Takže máme skutečně výročí, myslím si, že z mého pohledu velmi úspěšné, protože pacienti, a já jsem tomu rád, se velmi aktivně zapojili, a vy a vaši zástupci tedy respektive se zapojili do práce na Ministerstvu zdravotnictví. Myslím si, že je dobře, že jste vlastně přišli k nám na palubu, už tak řeknu, a skutečně se podílíte na činnosti ministerstva velmi aktivně na konkrétních projektech, respektive zejména změnách, které jsou potřebné a týkají se bytostně pacientů. Víte velmi dobře, že jedním z těch prvních projektů, kdy pacienti vlastně byli velmi aktivně zapojeni, byla novela zákona 48/97 sbírky o veřejném zdravotním pojištění týkající se oné kategorizace a změn vlastně systém nastavení úhrad zdravotnických prostředků, kde bych chtěl ještě znovu poděkovat všem, kteří se právě na této novele velmi aktivně podíleli, protože bez pacientů si to můžu říct, že bychom nebyli schopni vlastně tu novelu správně zacílit. A dnes ta novela zákona je ve sněmovně, je schválena vlastně sněmovnou, tedy už třetím čtení prošla a míří do Senátu. Musíme ji schválit do konce roku, respektive přijmout tak, aby byla ve sbírce zákonů a ten systém nově nastavený mohl fungovat od 1.1.2019 v souladu s nálezem Ústavního soudu. To, co aktuálně řešíme a také se vás dotýká, je otázka novely zákona o léčivech, konkrétně elektronického receptu a lékového záznamu, kdy příští zasedání vlády zítra, které je vlastně v středu, bude již projednávána tato novela zákona. Ta byla také projednávána samozřejmě s pacientskou radou, takže jsme se vyslyšeli vaše náměty a podněty a věříme, že to bude pozitivní pro vás jako pacienty z hlediska nějaké zabezpečení kvality a právě bezpečí preskripce léků, protože bude možné, aby lékaři navzájem tady sdíleli informace o tom, jaké
ty pacienti dostali přilopsány, respektive jako si vyzvedli a mohou se zabránit nežádoucím interakcím a dokud si tam přeje posilování léku. Takže tato novela zákona je rovněž již vlastně připravená a vstupuje do toho legislativního procesu právě zítřejším pružným schválením na vládě a projednáním na následné první čtení na následné říjnové schůzi. S tím, že účinnost toho zákona se předpokládá v příštím roce a poté bude ono šestiměsíční přechodné období, kdy budou případně moci pacienti nebo občané obecně vyjádřit nesouhlas, pokud nebudou chtít sdílet tato data, ale my věříme tomu, že drtivá většina pacientů budeme se o to i snažit v rámci příštího roku dělat osvětovou kampaň, aby pochopila, že ten lékový záznam a sdílení dat vlastně v rámci poskytovatelů zdravotní péče je ku prospěchu pacientů. Jedna další velmi důležitá oblast, na které teď pracujeme aktuálně, je oblast lékové politiky, revize cenových úhrad léčiv, kdy byla tady založena na ministerstvu pod vedením pana náměstka Vrubla pracovní skupina. Ostatně funguje pracovní skupina pacientské rady. My chceme pracovat jednak na oblasti dostupnosti léku na vzácná onemocnění, takzvaných orphan drugs, sirotčích léků, kdy vidíme, že ta situace dneska není úplně optimální z hlediska vlastně dostupnosti této léčby, často velmi nákladné léčby pro pacienty. Vidíme, že dnes ta cesta vede v zásadě často pouze skrze onem, už dá se skoro zprofanovaný paragraf 16, když si myslím, že je také důležitý v našem právním řádu, ale je pravdou, že když se podíváme na ty statistiky, tak vidíme, že třetina žádostí je právě týkající se žádostí o léky na vzácná onemocnění a chceme přijít s novým mechanismem, tak aby pacienti nebyli nuceni jít právě touto krkolomnou cestou, což je paragraf 16, ale ty léky byly dostupné s naším způsobem, buď skrze standardní správní řízení FITKu, nebo u těch dalších léků skrze speciální režim posuzování v rámci určitého kolektivního orgánu, kde chceme vzít ty pacienty odborné společnosti, kde nebude úplně nákladová efektivita tím jediným kritériem a nejdůležitějším, ale budou tam další kritéria vyjádření odborných společností a tak dále. Takže na tom aktivně pracujeme, doufáme, že do konce roku by mělo být připraveno paragrafové změny těch změn. Důležitá oblast je otázka reformy psychiatrické péče, kdy také musíme bezesporu zapojit uživatele této péče. Víte, že se podařilo rozjet prvních 5 center duševního zdraví, což je velmi pozitivní, to znamená, začali jsme přesouvat tu péči, když samozřejmě ještě nějaký čas bude tím středobodem institucionální péče v psychiatrických nemocnicích, ale postupně chceme ji přesouvat do té komunitní sféry. Těmi prvními centra duševního zdraví, která byla otevřena oficiálně před několika týdny, se to započalo ten proces a dnes jsme schválili na poradě vedení druhou výzvu na dalších 16 center duševního zdraví, které by měly postupně vznikat. Takže doufáme, že se to podaří a že skutečně toto bude další nějaký krok v té reformě, když samozřejmě není to na centra duševního zdraví, je to nějaké destigmatizaci psychicky nemocných pacientů. Snažíme se pracovat i na nějaké osvětě, i z hlediska například mediálního obrazu a tak dále. Teď na podzim pojedou na České televizi takové mini pořady, které se budou týkat právě i duševního zdraví a nějaké právě destigmatizace a sejmutí jejich předsudků vůči psychicky nemocným pacientům. Rozhodování revizních lékařů, další oblast, kde chceme spolupracovat s pacientskými organizacemi a s pacientskou radou. My musíme přijmout změnu zákona, říkám i správní novela, ve smyslu právě rozhodování
oblastech, například v paragrafu 16 obecní o práci revizních lékařů, kdy víme, že není úplně dnes z hlediska procesních nastaven jednotný režim, liší se zdravotní pojišťovny vůči sobě, takže chceme nastavit jasná pravidla, která budou v zákoně, tak aby bylo jasné rozhodování, možnost odvolání a podobně. Takže to je věc, kterou chceme připravit, vlastně začali jsme s tou přípravou minulý týden. Myslím, že tam byly také zástupce pacientské rady, takže tam také budeme potřebovat vaši podporu a pomoc. Takže to jsou nějaké základní legislativní úkoly, které nás čekají. V příštím roce obecně chceme se věnovat cenám a úhradám léčiv jako takovým. Chceme vlastně změnit nebo podívat se na celý systém vlastně stanovování cen a úhrad, nejenom pokud jde o ty léky na zástavu, vlastně o všechno léčiva. Vidíme, že ten proces na suchu nefunguje úplně optimálně vždy, že trvá, že je často i několika letý, takže to vše budeme řešit v příštím roce v rámci nového zákona 48 o veřejném zdravotním pojištění. Takže to jsou ty legislativní úkoly, které jsou aktuální nebo nás čekají v nejbližší době. Pokud jde o nějaké další oblasti, tak myslíme si, že je důležité pracovat i na vzdělávání pacientů. Proto s IFP, s Asociací inovativního farmaceutického průmyslu, jsme připravili vzdělávací kurz pro zástupce pacientských organizací, kdy 22 z vás započne tento kurz v příštím týdnu. Jsem rád, že pacienti s námi pracují na osvětových akcích. Dělali jsme vlastně poprvé v historii ministerstva Den zdraví, který byl v červnu, kde taktéž byli přítomní pacienti. Chystáme Den otevřených dveří ministerstva zdravotnictví v sobotu 27. října. Tam vás srdečně zvu a také předpokládáme tedy na tomto dnu otevřených dveří spolupráce s pacientskými organizacemi. Pracujeme na různých kulatých stolech, snažíme se vzpomínat v rámci různých mezinárodních dnů jednotlivých onemocnění, různými tiskovými konferencemi a podobně, právě třeba nějaká vzácná onemocnění a tak dále, takže i tato věc je velmi důležitá z hlediska osvěty, z hlediska práce s médií, aby vůbec se vědělo, jaké problémy tíží konkrétní pacientské skupiny a organizace. Revidujeme příručku pro pacienty, rádce pacienta, takže to byla poměrně věc, která byla vyhledávána ze strany pacientů a doufám, že tady brzy bude sfinalizována a bude sloužit nejen vám, ale i široké veřejnosti. No a v neposlední řadě funguje web portál, pacientský portál pro pacienty a pacientské organizace, který jsme také v nedávné době spustili a děkuji oddělení podpory práv pacientů, že na tom pracuje velmi aktivně. Ten portál je využívaný a vedujeme již přes 4 000 uživatelů. Databáze čítá celkem 94 aktivních organizací, takže jsme určitě rádi, že o té aktivity je zájem a je to pro nás zkrátka nějaká další možnost, jak pomoci pacientům i touto cestou, s tím, že zároveň v současné době připravujeme velmi aktivně Národní informační zdravotnický portál, který by měl sloužit skutečně široké veřejnosti, měl by se zaměřit i na zvyšování zdravotní gramotnosti. Má to na starosti u nás paní náměstkyně Šteflová a chtěli bychom do konce roku mít nějakou úvodní beta verzi toho portálu, kterým to budou informace obecně pro širokou veřejnost, pro občany, pro pacienty z hlediska nejrůznějších odborností. Budeme na tom pracovat to bez sporu s odbornými společnostmi, s Českou lékařskou společností a máme vystupu kně. Zkrátka, aby tady byl Národní informační zdravotnický portál, to budou zaručené informace, aby nemuseli pacienti hledat někde na pokoutních serverech, kde ne vždycky zkrátka informace jsou validní. Takže to je také, co nás čeká i z hlediska takovéto osvěty. Takže já doufám, že ta spolupráce bude nadále pokračovat, že ta naše pravidelná setkání také budou pokračovat. Děkuji moc za mě a samozřejmě děkuji oddělení podpory práv pacientů, že se věnuje této oblasti a myslím si, že nás čeká spousta společné práce, jak jsem nastínil, takže se na ně také těším. Děkuji.
taky moc děkujeme, rozhodně pokračovat budeme a taky děkujeme za podporu vedení, protože bez ní by to samozřejmě nešlo. Jsme rádi, že díky ní tady už teď rok pracujeme institucionalizovaně a čím dál čím víc. Takže moc děkuju a prosím o konkrétní informace o zapojení pacientů pana náměstka Policera. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Jak už uvedl pan ministr, je velké množství aktivit, při kterých si velmi ceníme spolupráci s pacienty. A všechno začíná tady, na těch velkých setkáních s pacientskými organizacemi, jejichž cílem je informovat vás o našich aktivitách a také o možnostech, jak si můžete vy zcela konkrétně zapojovat. Já bych se rád v tom sdělení podíval na ty novinky od našeho posledního setkání od 10. května. Tak, podíváme se tady nejprve v podstatě na ty formy spolupráce, které s vámi, s pacienty, zástupci pacientských organizací probíhají. Máme jednak tu neformální rovinu, kde probíhají tato pravidelná setkání s pacientskými organizacemi, ale také vedle toho probíhají jednotlivé dílčí spolupráce s pacientskými organizacemi. Z jejich podněty jsme rádi, že jste se prostě naučili na nás obracet a snažíme se, což nám síly stačí v tom řešit tyto dílčí podněty. Jsme však rádi, že máme i tu formální strukturu, to znamená, že se pravidelně setkává pacientská rada, věnuje se těm dílčím problémům, nastavuje nějaké priority, to, co bychom měli konkrétně řešit, takže si ty problémy nepřicházejí úplně jakoby halabala, ale máme v tom tedy jaksi nějaký systém. Asi většinou víte, že pacientská rada má své pracovní skupiny, které se zaměřují na některé dílčí oblasti, já se o tom zmíním za chvíli. A také pacientská rada je dobrá v tom, že můžeme využívat zástupce pacientské rady pro účast v různých pracovních skupinách ministerstva zdravotnictví. Takže odlišují pracovní skupiny pacientské rady a potom v podstatě jakési odborné pracovní skupiny ministerstva zdravotnictví, ve kterých se účastní zástupci právě pacientské rady. A už tady byla zmínka o těch dalších aktivitách, které považujeme také za velmi důležité, a to je ta publikace Práce pacienta, která tady už v minulosti vznikla, byla nějak revidovaná a v současnosti tedy probíhá postupně další revize, aby byla opět aktuální a mohla tedy opravdu jaksi dostat tomu svému názvu, tedy že opravdu slouží jako Práce pacienta, když pacient hledá odpověď na nějakou otázku při pohybu v tom zdravotnickém systému, pokud jde o jeho práva, o jeho nároky, tak k tomu je dobrý rádce pacienta. No a potom se snažíme využívat tu webovou platformu pro informování, tedy portál pro pacienty a pacientské organizace, tedy nejen pro jakýsi seznam nebo možnost nalezení těch kontaktních pacientských organizací, ale i pro široké informování tedy o tom, co děláme. Od našeho posledního setkání došlo k několika jednání pacientské rady a i pracovních skupin. Pacientská rada se sešla dokonce dvakrát. Dvakrát se také sešla pracovní skupina pacientské rady pro duševní onemocnění. Dále v průběhu letošního léta zasedla pracovní skupina pro inovativní léčbu, pracovní skupina pro zdravotně sociální pomezí a pracovní skupina pro celiakii. Informace o těch jednotlivých jednáních pak nalezete pokaždé na stránkách ministerstva právě v té sekci pacientská rada. Snažíme se, aby byl obsah stále aktuální, vzhledem k velkému množství jednání vás jen prosíme o trpělivost se zhotovením podrobných zápisů. Kolegyně se velmi snaží, ale ne vždycky to tam bude ten večer nebo druhý den, takže opravdu prosíme trpělivost z pravidla opravdu v řádu maximálně několika málo dnů tam tu informaci najdete a můžete být takto, byť se nebudete účastnit toho jednání v obraze, co se řeší, s jakým výsledky, jaké jsou podněty a na co se hodláme tedy zaměřit do budoucna. A pokud máte jakékoliv informace, pardon, jakékoliv dotazy stran těchto informací, stran těchto aktivit, tak máte možnost obracet se na sekretariát pacientské rady, tedy na oddělení podpory práv pacientů. Pokud jde o nějaké praktické informace, jak se zapojit do těch činností těch jednotlivých pracovních skupin, tak bych rád zdůraznil, že do pracovních skupin pacientské rady jsou zváni všichni, kdo jsou uvedeni v databázi pacientských organizací. Tedy opravdu je tam možnost jaksi široké účasti. Informace o těch jednáních, nějaké ty podkladové materiály a zápisy jsou pak zasílány ale pouze těm přihlášeným zástupcům v pracovních skupinách,
a také ty informace najdete potom právě na tom webu pacientskeorganizace.mzcr.cz. Zase pokud máte jakékoliv dotazy k tomu, obracejte se tedy tady na kolegyně, na sekretariát, tady na, na oddělení podpory práv pacientů, nejjednodušší mailová adresa, jak co vidíte, tady nikde, no, nevidíte, teďka koukám, ale kdybyste viděli, tak, tak je to hrozně jednoduchá mailová adresa. Pro pacienty dohromady bez nějakých mezer, pomlček, podtržítek, tedy pro pacienty, @mzcr.cz. Tohle prosím využijte optimálně jako, jako hlavní kontaktní adresu na nás, na, na oddělení podpory práv pacientů. Pokud máte zájem o zapojení se do některé svých pracovních skupin, napište, zprostředkujeme, umožníme, není v tom žádný problém. Asi nejvyššího posunu za letní období přitom došlo k zapojení zástupců pacientů v pracovních skupinách Ministerstva zdravotnictví v rámci jednotlivých věcných oblastí. Od minulého setkání víte, že pacienti jsou zastoupeni členy pacientské rady v těchto pracovních skupinách. Paní Ředinová s paní Faltínkou, které tady sedí tak hezky pohromadě v první lavici, v pracovní skupině pro kategorizaci a úhradovou regulaci zdravotnických prostředků. Paní Arlanesová s paní Millerovou jsou v pracovní skupině pro revizi systému cen a úhrad léčiv. Paní Rajnotová je v mezirezortní pracovní skupině ke zdravotně sociálním pomezí a paní Zábranská je v komisi pro posuzování nových přístrojových technologií a kapacit hrazených ze veřejného zdravotního pojištění. Dále byly nově nominováni zástupci do těchto pracovních skupin. Paní Faltínková s paní Rajnotovou do pracovní skupiny pro koncepční řešení poskytování domácí péče, paní Skála Rosenbaum do pracovní skupiny pro neuropsychiatrickou péči o pacienty s Parkinsonovou nemocí a dalšími poruchami řízení pohybu a zatím na úrovni kolegyň z oddělení podpory práv pacientů je zastoupení v komisi pro dostupnost stomatologických služeb v České republice. V současnosti pak pracujeme na zastoupení zástupců pacientské rady do pracovní skupiny k seznamu zdravotních výkonů s bodovými hodnotami, do pracovní skupiny k měření kvality péče a také zde máme takovou neformální pracovní skupinu členů pacientské rady, která se zaměřuje na jednání aktérů k zakotvení procesu o rozhodování revizních lékařů pojišťoven a nároku pacienta. Jednání se přitom vždy účastní zástupci pacientských organizací, kteří splnili přísná kritéria do zastupování pacientů na ministerstvu zdravotnictví a byli nominováni pacientskou radou, respektive jejím předsednictvem. Velice ale uvítáme i další vaše postřehy a podněty v těchto oblastech, proto v případě zájmu opět využijte prosím tu zmíněnou e-mailovou adresu, raději znovu zopakuji, propacienty@mzcr.cz. Nakonec bych vás rád informoval o zapojení pacientů ve vnitřních připomínkových řízeních Ministerstva zdravotnictví. Jenom na úvod zopakuji ten proces. Pacientská rada připomínkuje návrhy legislativních a nelegislativních návrhů Ministerstva zdravotnictví ve vnitřním připomínkovém řízení za pomoci oddělení podpory práv pacientů. Oddělení podpory práv pacientů pak zasílá ty návrhy připomínkování členům pacientské rady, případně členům pracovních skupin. Pacientské organizace nezastoupené v radě či pracovních skupinách přitom mohou zaslat své připomínky oddělení podpory práv pacientů, zase opět optimálně na ten e-mail pro pacienty @mzcr.cz. Od toho 10. května, my jsme se tedy potkali posledně, byly pacientské rady v radě zaslány připomínkování následující předpisy. Pacienti se pak prostřednictvím pacientské rady účastnili připomínkování předpisů označených zeleně. Tak rád bych teda vytkl návrh novely zákona o léčivech, přípravu zákona nebo věcného záměru zákona o elektronizaci zdravotnictví, novelu zákona o nemocenském pojištění, to je zejména ta problematika elektronických neschopenek, dále návrh novely vyhlášky, kterou se vydává seznam zdravotních výkonů s bodovými hodnotami, návrh zákona o léčitelských službách, návrh zákona o náhradě újmy způsobené povinným očkováním, novelu zákona o ochraně veřejného zdraví a také vyhlášku o posuzování zdravotní způsobilosti ke zbrojnímu nebo muničnímu průkazu, ale také docela důležité úhradové metodické materiály pro klasifikaci toho systému IRDRG, který se zaměřuje na úhrady lůžkové zdravotní péče, dále návrh novely zákona o pojistném na veřejné zdravotní pojištění a v neposlední řadě metodický pokyn Ministerstva zdravotnictví k provádění screeningu sluchu u dětí ve věku 5 let.
Za vaše aktivity v této oblasti vám náleží velké poděkování. Této spolupráce si opravdu velmi vážíme. Pokud byste měli mezi zasedáními jakékoliv dotazy či podněty, neváhejte se opět obracet na oddělení podpory práv pacientů všemi možnými prostředky, tedy nejen o ním zmíněným e-mailem. A teď si dovolím předat slovo se zpátky Janě Hlaváčové, kdy vás blíže seznámila se zapojením pacientů pro v tuto chvíli nejzásadnější oblasti spolupráce. Já se moc děkuju. Jenom ještě připomenu, že veškeré materiály, které vám budeme promítat, včetně prezentací, budete mít potom na internetových stránkách a pokud nám to bude chvilku trvat, tak vám to na vyžádání samozřejmě zašleme, pokud se na nás obrátíte e-mailem. Jak jsme nyní mohli slyšet z projevu pana ministra a pana náměstka, těch aktivit, do kterých se zapojujete, je neuvěřitelné množství, stejně tak jako je těch témů. Naším záměrem rozhodně není vás zde jakýmkoliv způsobem zahltit, naopak bychom vám takto chtěli dát přehled těch témat, které ministerstvo projednává a dát vám příležitost se do nich zapojit. Jak zde sedíte, tak mnoho z vás už se jednání účastní a účastní se velice často. My vám opravdu moc děkujeme, protože víme, že je to ve volném čase a průběžně budeme pracovat i na tom, aby ta vaše práce se v České republice, to zapojení občanské společnosti ve zdravotnictví dělo opravdu systémově, abyste měli možnost získávat financování nejen na své projekty, ale i na svůj provoz, to znamená, že zde sedíte. A ty organizace, které ale nejsou zastoupené, nebo samozřejmě, že jsou zastoupené, ale nesedí přímo v těch jednotlivých orgánech, potom mají možnost, ale stejně se těchto jednání účastnit. A právě k tomu by mělo sloužit toto setkání, abych vám řekli, o čem jednáme, abyste si by mohli říct, co je pro vás zajímavé a co je pro vás důležité. A abychom vám mohli dát informace, jakým způsobem se do těch jednotlivých problematik zapojit. Jelikož těch témat je opravdu hodně, tak jsme si pro vás na toto setkání, příště to zase budou nějaká jiná témata, připravili několik z nich, abyste konkrétně viděli, jak v těch prioritních oblastech probíhá jednak ta práce a potom vaše zapojení. A současně, pokud třeba jste zde noví a neměli jste ještě možnost vznést ten požadavek, abyste se účastnili nějakého jednání, tak abyste se zapojit mohli. Takže jsme si pro vás vybrali 5 základních témat. A začneme hned u zdravotnických prostředků, o kterých pan ministr mluvil na začátku. Je to v podstatě první velká aktivita v oblasti zapojení vás, pacientů, která je velice úspěšná. Ta novela zákona byla schválena poslaneckou sněmovnou, pokud tuším, minulý týden dokonce jednohlasně, nyní bude do Senátu, ale ta práce v téhle oblasti rozhodně nekončí. Takže spoustu z vás by se třeba teď mohlo oddychnout, že po tom půl roce neuvěřitelně náročných jednání už budete mít vy zrovna pauzu a půjdeme třeba na úhradu léčiv. Tak samozřejmě tomu tak není, protože se počítá s roční revizí tohoto předpisu. A právě proto již minulý půl rok, nebo teď už skoro rok, pracovala na Ministerstvu zdravotnictví pracovní skupina pro kategorizaci a úhradovou regulaci právě zdravotnických prostředků. Což znamená, že na zdravotnictví zde se schází skupina stakeholderů a od nového roku jsou tam zastoupeni i pacienti, a to prostřednictvím toho mechanismu, který se vám zde snažíme takto přiblížit, ač je velice složitý, a to jsou zástupci pacientské rady. Paní Ředinová a paní Faltýnková, které velice dobře znáte, se účastnily po celou dobu, nejenom co se týče těch našich procesů zde na ministerstvu, to znamená vnitřní připomínkové řízení, čili než materiál opustí brány ministerstva, ale i dále mezi rezortu a v poslanecké sněmovně, i když samozřejmě již za své vlastní organizace na svou pěst, ale za vás hovořili, pokud je kdokoliv oslovil třeba z médií a podobně. Takže zase, pokud byste něco chtěli k této problematice, my vám ten kontakt na zástupkyně pacientů v této oblasti zprostředkujeme. Další v podstatě aktivita se plánuje ale už nyní v průběhu podzimu. Veškeré vaše připomínky, a že jich bylo opravdu hodně, jsme se snažili co nejlépe zapracovat do té novely, která v podstatě nyní úspěšně opustila poslaneckou sněmovnu. Jelikož se počítá ale s revizí každý rok,
tak pokud se něco neuplatnilo nebo se nepodařilo to prosadit nějakým způsobem do zákona, tak opět vás obešleme s požadavkem, abyste nám sdělili, v čem ta daná úprava pro vás je vyhovující, nebo spíš naopak nevyhovující, co byste tam chtěli jinak. A k tomu, aby jsme nejlépe zjistili vaše potřeby, potom bude sloužit právě pracovní skupina pacientské rady, která na rozdíl od té rady, která má 24 členů, je to velice, nechci říct velice uzavřená skupina, ale zkrátka je to ten oficiální orgán, který všichni musí splnit různě složitá kritéria. Ta pracovní skupina už je volnější, je bude otevřená vám všem. Nyní jsme si schválili jednací řády, podle které v podstatě můžeme potom se usnášet na věcech a předkladat pacientské radě, ale co je důležité, v této pracovní skupině budete všichni obesláni s těmi informacemi a s tou výzvou. Budeme pracovat na novelizaci kategorizace zdravotnických prostředků, čili přílohy, kde je kategorizační strom, a požádáme vás o vaše připomínky. A k tomu, protože je to hodně složitá problematika, budeme opět pořádat jednotlivá zasedání, který bude šéfovat paní Řadinová s paní Faltinkovou, ale ministerstvo zdravotnictví opět vám bude dodávat ty informace. Předpokládám, že budeme mít opět odborníky na toto téma, které vás tou problematikou provedou. Pokud byste chtěli se seznámit s čímkoliv k této problematice, tak připomínky jsou bohužel celkem neveřejné, ale co pro vás máme připraveno, je zpráva z jednání této pracovní skupiny. Najdete ji již brzy na stránkách ministerstva v sekci pacientských organizací, proč již brzy bez toho, že to muselo být první schválené pacientskou radou. A tam i najdete seznam oblastí, kterým se budeme zabývat v dalším jednání, ať to jsou třeba pomůcky, které usnadňují dýchání, ať jsou to úpravy zdravotnických prostředků, vozíků a podobně, a další věci, například pomůcky, které usnadňují soběstačnost, hygienu a podobně. Takže tak. Zase, cokoliv, kdybyste k tomu chtěli, tak se na nás neváhejte obracet. Další oblastí, jenom ještě, a to jsem teda zapomněla, v té pracovní skupině vidíte, že v současné době se tam scházelo okolo 30 členů, tedy 30 lidí od vás. Nyní, protože tohle je první pracovní skupina, která vznikla velice předkotně a hned se pustila do práce, místo toho, aby si, jak u ostatních skupin, určila své priority, na kterých bude pracovat, proto všichni členové byli znovu obesláni žádostí, aby nám řekli, zda mají zájem na pokračování v této práci, co je pro ně důležité a podobně, abychom potom mohli sestavit, na čem budeme pracovat, nejen tím způsobem, že ministerstvo něco napíše a bude chtít vaši konzultaci a vaše připomínky, ale i pokud bude něco od vás, s čím byste se chtěli projevit a co zrovna by nebylo na jednacím stole ministerstva jako takového, tak aby jsme to mohli za vás uplatnit. Čili ta výzva stále trvá, pokud se v této pracovní skupině a ještě jste se nepřihlásili k tomu pokračování, tak nám dejte prosím vědět, když brzy vás budeme oslovovat za pokračování v jednání. A pokud jste úplně noví a nebyli jste zde, když jsme obesílili celou databázi pacientských organizací, abyste se mohli zapojit už od začátku, tak zase můžete dát vědět, my vám pošleme formulář, do kterého vypíšete všechny potřebné údaje a na dalším jednání už budete mít pozvánku. Další hodně důležitá oblast je tedy revize cen a úhrad. Na ministerstvu to znamená samozřejmě léčiva, jejich dostupnost, rychlost, s jakou se k vám dostanou od té doby, co dostanou registraci pro evropský trh. Víme všichni, že ty procesy trvají, ministerstvo se SÚKLem se snaží to, co nejvíce urychlit, zjišťuje, kde by se mohlo pomoci, a právě jsme rádi, že u toho jednacího stolu máme tedy samozřejmě i vás. Z jednání z pracovní skupiny pro inovativní léčbu, která se věnuje, bude zase co nevidět na stránkách.
tak už není, ale můžeme říct, že ten proces je v podstatě dvoufázový. Můžete se o něm dozvědět mnoho ze sdělovacích prostředků, ale základ je, že ta priorita je to, co nyní hoří nejvíc. A to je v podstatě dostupnost inovativní léčby orfanů, ultraorfanů, takže hlavně organizace, které se zabývají vzácnými onemocněními a léčivy, které jsou na trhu nové, které potřebují léčiva, které jsou na trhu nové, tak to je ta první skupina, s kterou velice rádi diskutujeme a těšíme se vždycky na ty vaše poznatky. Takže ta spolupráce tam vypadá tak, že v pracovní skupině na ministerstvu zdravotnictví, kde sedí jednotliví stakeholders, sedí paní Arlasová s paní Millerovou a potom se na vaše názory ptá v rámci pracovní skupiny, která k tomu byla zřízena, která se tedy a priori věnuje inovativní léčbě. Ta se sešla již dvakrát a mezi tím se několikrát právě usnesla. Můžete si přečíst stanovisko k paragrafu 16, hrozně důležitá problematika, s kterou máte asi mnoho z vás zde zkušenosti. A stejně tak se postupně usnáší na dalších věcech, jako je, jaký mají pacienti postoj vůbec k tím pracím na ministerstvu. Takže pokud byste chtěli být informováni o té aktivitě s vašimi vlastními informacemi a vašimi potřebami se zapojit, tak opět existuje pracovní skupina, to bude hlavní platforma pro vás, abyste dávali vědět své připomínky. A současně, pokud mě ještě nejste, tak se nám zase můžete ozvat. Bude se scházet podle potřeby, ale předpokládáme jednou za 2 až 3 měsíce. Podle intenzity práce ministerstva zdravotnictví. Další je zdravotně sociální pomezí. To je první problematika, kterou řešíme nejenom my jako ministerstvo zdravotnictví, ale i ministerstvo práce a sociálních věcí. Proto je to opravdu velký oříšek a jsme rádi, že skupina, která nejvíc v současnosti volá, aby se v tom něco udělalo, jsou zde zastoupení pacienti paní Jirkou Rejmatovou, která je členkou právě mezirezortní pracovní skupiny pro zdravotně sociální pomezí. To je pracovní skupina, kde jsou zástupci jak ministerstva zdravotnictví, tak ministerstva práce a sociálních věcí a měly mít na starost právě i určení spíš projednání těch priorit, na kterých se ministerstva usnesou, že by chtěli řešit právě v této době, s tím, že Jirka Reinaltová zastupuje vás, pacienty a v podstatě obecně uživatele nejen zdravotních, ale i sociálních služeb. My za to velice děkujeme, ta jednání jsou dosti náročná. A takový fenomén je, že v podstatě velice proaktivní v té oblasti je ta pracovní skupina, od které paní Reinaltová získává informace od vás, o vašich požadavků, která se sešla dvakrát. A nyní si určila i priority, protože určitě víte, že ta oblast je neskutečně široká. Aby jsme vůbec byli schopni v tomhle něco udělat a aspoň z částí pohnout, tak si i pacienti určili priority, kterým nám dáváte vědět, na co se máme zaměřit. A tyto věci jsou příspěvek na péči a posudkové lékařství samozřejmě, neformální pečovatelé a dlouhodobá péče. Vznikly 3 podskupiny, které budou proaktivně tvořit podněty v těchto věcech. Takže pokud byste opět měli z vaší zkušenosti jakékoliv poznatky, můžete nás zase kontaktovat. V této fázi my budeme shromažďovat ty požadavky a budeme tvořit jednotlivé podněty, které potom paní Reinaltová přednese na mezirezortní pracovní skupině pro sociálně zdravotní pomezí, či pokud se s tím stotožníme zde na ministerstvu zdravotnictví, to můžeme předkládat v podstatě rovnou právě i z pozice vedení ministerstva. Nakonec, tedy skoro nakonec, psychiatrická péče. To je věc, kde pacienti jsou už zavzatí od počátku, už přímo v koncepci reformy psychiatrické péče se počítá s tím, že nic nejde udělat bez uživatelů a bez toho, aby se odborníci zeptali na to, jak to vidí. Tam pacienty najdete v podstatě ve všech těch výkonných orgánech, a jelikož je důležité o těchto věcech informovat, a protože reforma psychiatrické péče není jediným tématem v oblasti potřeb osob s duševním onemocněním, vznikla i pracovní skupina právě pacientské rady, která je v současné době zastoupena dokonce 17 členy z různých pacientských organizací.
a která bude řešit nejen právě zapojení uživatelů do procesu strategické reformy. V současné době jednáme právě se sekcemi, které se tomu věnují, na tom, jak nejefektivněji bychom měli jednak vás informovat, jednak vás zapojit, ale i budoucí nebo plánované legislativní změny, které se chystají v oblasti duševního zdraví. Již jsme mnohokrát žádali právě o podněty, jaké překážky nyní jsou, nebo které pro vás představuje současný právní řád právě v oblasti situace nejen léčby, ale obecně i situace osob, které v současnosti žijí s nějakým duševním onemocněním. A úplně nakonec největší novinka, ale myslím, že vás všechny bude zajímat právě rozhodování revizních lékařů pojišťoven, což je hrozně důležitá problematika už v tom, že samozřejmě rozhodují o tom velice pověstném paragrafu 16, čili budeme se hodně bavit o nároku pacienta a o tom, jak by pojišťovny měly rozhodovat, aby to bylo spravedlivé, aby bylo to jednání, ale i sjednocené, aby zde byla nějaká právní jistota, pokud někdo z vás zažádá právě o úhradu, tak aby bylo jasně stanoveno, na co nárok má, na co nárok nemá. A jelikož zatím s touto aktivitou Ministerstvo zdravotnictví začíná, tak se bude účastnit tím způsobem, že na každém tom jednání budou reprezentativní zástupci pacientské rady ze skupiny, která se tomu bude věnovat. V současnosti se přihlásilo dokonce 12 členů pacientské rady z 24, že se chtějí intenzivně věnovat této oblasti a vždycky dva z nich potom vyšleme na zasedání té skupiny stakeholderů na Ministerstvu zdravotnictví. O tom, jak byste se mohli zapojit, i pokud nejste v pacientské radě, vás budeme informovat právě na základě toho, jak se budou ubíhat tato jednání a uvidíme na ostatní stakeholdery, s čím v podstatě přijdou. Ale zkrátka u tohoto jsme na začátku, ale počítáme s tím, že bychom rádi to udělali tak, abyste, protože mezi vámi zde vidím lidi, kteří přímo se setkali právě, kteří přímo využívali institut paragrafu 16, máte své vlastní zkušenosti, víte, co je dobré, ale co je špatné a my se budeme snažit, aby i na ministerstvo se dostalo od vás to, co by pomohlo ostatním pacientům, aby to do budoucna bylo upravené lépe. A to si myslím, že v podstatě je ode mě všechno. Je to takový jenom přehled, jak se, a pro ilustraci, jakým způsobem se zapojujete, jakým způsobem je možné se zapojit a co je důležité, abyste vždycky věděli, že pokud ministerstvo něco systémového dělá, tak vás o tom budeme rádi informovat a budeme vás rádi mít u toho, protože jste aktérem, který je neopomenutelný a právě ten mechanismus, který se teď vznikl proto, aby bylo možné co nejspravedlněji právě vás zastoupit a aby jsme i my na nic neopomněli, co je třeba úplně jasné z vaší zkušenosti, ale odborníci nebo politici o tom zkrátka nevědí a ani vědět nemohou. Takže tak. A teď už bych diskuze k těmto tématům bude v podstatě na konci, takže další praktické informace pro vás, protože tyhle setkání slouží taky k tomu, aby jsme vám mohli sdělovat informace o tom, co můžete prakticky využít, je od paní Hoštové Knotkové, které teď vám předám slovo. Jde o portál Nekubitů. Dobré odpoledne, pane ministře, pane náměstku, paní ministro, dámy a pánové. Já jsem velmi ráda, že jsem se mohla objevit na tomto fóru. Nechci úplně říct, že se mi splnil sen z roku 2015, ale téměř se k tomu blížím od té doby, co jsem byla pověřena vést portál Dekubity.eu, takže jsem velmi ráda, že se můžeme tady spolu teď podívat na ten portál a říct
praxi do budoucnosti, jaký by měl mít vývoj, protože ten portál byl především určen pro veřejnost. Chtěla bych zdůraznit, že portál je podporovaný ministerstvem zdravotnictví, odborem ošetřovatelství a nelékařských povolání, hlavní sestrou České republiky a odborně je garantovaný Českou společností pro léčbu nebo hojení ran, a Českou asociací sester. Portál, který je pod patronací Národního centra, je správcem a tvoří vlastně ten obsah, vytváří různé ankety a nevím, jestli jste už měli možnost se někdy někdo podívat, protože se ho snažíme všude možně propagovat, je to těžké, ale jsem ráda, že tady jsme v první řadách někdo tím. Byl spuštěn tedy 1.12.2015 a stal se vlastně takovou aktivitou, která byla nebo vyvstala ze závěru kulatého stolu, kdy vlastně Evropský panel pro prevenci dekubitu vyzval jednotlivé evropské země, aby se více zabývaly tou problematikou dekubitu, tedy těch proležení, protože víme, že je to jeden z nežádoucích důsledků v péči, já jsem nervózní s panem ministrem. Tedy důsledku péče, která je poskytovaná pacientům. Jak jsem už říkala na začátku, ta první sekce, která úplně vznikla v roce 2015, byla určená především pro veřejnost, potom vzniká další sekce, která je určená zdravotníkům. Veřejnost tam najde takové ty laické návody, jak řešit tu problematiku doma. A zdravotníci již už nebo mají to na té své odborné úrovni, včetně toho, že každým rokem aktualizujeme možnosti vzdělávání, to znamená získávat zvláštní odbornou způsobilost v této problematice a každým rokem v listopadu zveřejňujeme i aktivity jednotlivých poskytovatelů zdravotních služeb, kteří během toho roku pořádají různé konference, semináře, certifikované kurzy, tak aby zdravotníci byli informováni, kam mohou jít na vzdělávání během toho roku. Webový portál je připraven tak, aby, nebo to prostředí je připraveno tak, aby bylo dostupné ze všech možných prostředí, takže i z mobilních telefonů je možné se na tento portál připojit a ta stránka se jmenuje www.tečka, asi to taky nevidíte, dekubity.eu. Museli jsme zvolit koncovku EU, protože CZ už byla vlastněna. Ale my se jednou chceme stát tím evropským portálem, máme takové vize. Tak, teď už konkrétně pro ty, kteří jste nebyli nikdy na našem portále, tak se skládá z hlavní stránky, tam jsou takové aktuality nahoře, vidíte, tam na tom slajdu je třeba pro letošní rok dáno téma bolest, v loňském roce jsme měli téma dekubity a výživa. Vznikl tento nápad z toho důvodu, protože když jsem se účastnila těch prvních kulatých stolů, tak jsem poslouchala ty odborníky, jak je to úžasné, sbíráme data, vytváříme datasety a já nevím, co všechno, ale pořád se nemluví o nějakých spojitostech, co se týká, všichni víme, co je dekubitus, jak může vzniknout, víme, jaké má stupně, ale další spojitosti, které s tím souvisí. Takže jsme si vytyčili za cíl každý rok vytvořit jedno téma a tomu se odborně věnovat a potom ho prezentovat v rámci vlastně toho dne Stop dekubitum, který se každým rokem koná v listopadu.
pro, teď pár slajdů jsem připravila názorně spíše pro vás. Já se vůbec nebudu věnovat té části odborné, ale pouze pro tu veřejnost. Takže v rámci toho portálu pro veřejnost můžete získat úplně základní informace o tom, o co je kůže, jaká je prevence, když už se stane, že ten náš milý doma ten dekubitus má, nebo přijde z nemocnice, má ten dekubitus, chceme mu nějak pomoci, co můžeme udělat, kam se můžeme prostě obrátit. A ten materiál je doplněn jednak názornými letáčky a v současné době jsme také doplnili už i o videosekvence, kde jsou úplně jasné návody, srozumitelné návody, co se týká například polohování pacienta. To jsou ty názorné ukázky. Co je také důležité, tak se nám podařilo ve spolupráci s Ministerstvem zdravotnictví přeložit zásadní dokument z Evropského panelu pro léčbu ran a chtěla bych zdůraznit, že výstupy tohoto dokumentu jsou implementovány do vzdělávání zdravotnických pracovníků. To je velmi důležité sdělení, to znamená, ať už se to týká odborné způsobilosti, nebo potom při studiu certifikovaných kurzů pro léčbu ran nebo do specializačního vzdělávání. Jsou zapracovány současná aktualizovaná verze. Důležitá asi také pro vás informace je to, že tam existuje sekce zdroje, na které tedy intenzivně pracujeme a byli bychom i rádi, kdybyste nám pomohli nějak dál budovat. Je rozčleněna do mnohých oblastí, tak aby si tam každý mohl najít tu informaci, kterou potřebuje. Takže tam najdete ty videa, různé kazuistiky jsou tam. Chceme připravit určité e-learningové vzdělávání, publikace výzkumu připravujeme. Je to běh na dlouhou trať a je to hodně práce, ale snažíme se, abychom ho postupně každým rokem ten portál nějakým způsobem vylepšovali. Co mě velmi mrzí a co se nám nedaří, a to říkám zcela otevřeně, je rozvinout tu oblast fóra. Na titulní straně jsou takový dva panáčci ve čtverečku, já o tom pořád píšu, všude mluvím, a abychom spustili to fórum a mohli se o tom dekubitu prostě bavit, abychom věděli, co trápí jednak ty zdravotníky, jednak tu veřejnost. Na druhé straně jsou odborníci, kteří umí fundovaně odpovědět. A nemusíte se prostě bát, že to je veřejné, nebo že by se někdo dozvěděl, že jste, je to zcela anonymní. Pošlete tam dotaz, my vám hned vlastně můžeme odpovědět. Pro mě je překvapivé, když se podíváte potom na ten slide, až budete moci si stáhnout, tak na ten dotaz třeba pak bylo 7500 kliknutí, takže někdo tam něco napsal, dotaz odborný, my jsme mu odpověděli a 7500krát se na to někdo podíval a přečetl si to, ale nikdo nám nenapsal, tak nám pište. Já teda nechci, aby to byl Facebook, jo, protože já nejsem zastáncem Facebooku, ale je to vlastně pro ty potřeby a pro to řešení a pro tu pomoc. Máme ještě samozřejmě sekci časté dotazy, tam je to trošku lepší s těmi dotazy, protože my tam de facto uveřejňujeme dotazy, které chodí na adresu dekubity@nco.cz. Tam se na nás obrací pacienti, ani ne zdravotníci, ale pacienti už s konkrétními případy léčby dekubitu, kdy se ptají, jestli je správný postup, jestli je správně použité a medikace, jestli jsou správné prostředky používané při té léčbě. Takže jakmile se tento dotaz objeví, my ho zanonymizujeme samozřejmě
a uveřejníme ho na portále, aby další, kterého trápí něco podobného, si mohlo přečíst, jak postupovat nebo co dělat. Teď bych chtěla trošku zpropagovat Den stop dekubitum, který se bude konat 15.11.2018 v této místnosti. Je to šestý kulatý stůl, který se bude konat, a já jsem ráda, že, a vrátím se k tomu, co jsem původně řekla, že konečně se nám objeví i zástupci pacientských organizací a byli hlavně sestrou, nebo budou skrze paní magistru pozvaní na tento kulatý stůl a můžou se aktivně účastnit. V loňském roce, když se tento kulatý stůl konal v Brně, jsme měli jednoho zástupce a velmi jsem si uvědomila, jak ten člověk, který má ten problém, ten pacient, který nám opravdu chybí při této problematice, když my pořád něco odborně řešíme. To už jsem říkala na začátku, že snažíme se udělat tu péči skvělou, výbornou, ale zapomínáme někdy na toho člověka na druhé straně a neznáme jeho kolikrát pocity, stav a nevěnujeme se mu asi v tom komplexu, jak bychom chtěli. Proto chceme, aby ten pacient byl i na tomto setkání, které bude 15.11. paní magistra potom zástupce obešle, a budeme velmi rádi, když se tito zástupci budou podílet na tom dní stop dekubitu. Tohle je oficiální letáček, který uvidíte, nebo už visí i na stránkách. Velmi mě mrzí právě na tom letáčku, že my máme takové aktivity a máme pozitivní informace nejenom z Evropské unie, ale i ze světa, protože spolupracujeme s dalšími partnery a oni obdivují, že v České republice něco takového vzniklo. V rámci Evropy žádný takový portál, který by sjednocoval informace nebo odkazoval rychle, aniž byste museli hledat na další subjekty, tak neexistuje. A zase si EPOA udělal plagátek, sice tam někde ta Česká republika je, tak někde vidět, ale není tam ta šipečka, že máme třeba překlad zásadního dokumentu a že máme portál. Ale my se nějak polepšíme a zkusíme to tam přes naše zástupce, protože tam máme zástupce EPOAPu za Českou republiku, aby taky zhodnotili ty aktivity, které dělají evropské země. A to jsou naši partneři, kteří nám pomáhají v tvorbě toho portálu Dekubity EU. Jednak nám zasílají materiály, jednak nám dováží poměrně nové informace, odborné články, které okamžitě překládáme a uveřejňujeme na portále. To jsou kontakty, já to asi nebudu číst, to si pak stáhnete z té prezentace. A jenom teď krátce, protože ne všichni asi víte, co NCO znamená. Je to Národní centrum ošetřovatelství a nelékařských zdravotnických oborů. Jsme přímo řízená organizace, příspěvková organizace Ministerstva zdravotnictví. A jsme téměř na trhu 60 let. Chybí nám dva roky jenom už do té 60. A naší hlavní činností je v současné době podpora regulace povolání a další činností je vzdělávání zdravotníků a částečně i veřejnosti. Abyste si představili pod tím, co je regulace toho povolání, tak třeba v současné době tvoříme kvalifikační standardy pro jednotlivá nelékařská zdravotnická povolání. A budeme teď tvořit národní ošetřovatelské standardy. Například jedním z těch národních ošetřovatelských standardů je taky péče o dekubity mimo jiné. Takže naše spektrum je velmi široké. A na závěr bych vám tedy chtěla velice poděkovat, že jste mě vyslechli. A doufám, že až se vrátím domů, tak budu mít zaplamený mail z adres pacientských, z dotazy, a nebo z příspěvky
z náměty, jak dál spolupracovat, nebo co vám na portále chybí. Posílejte i materiály, pokud máte nějaké náměty na zlepšení. Jsme otevření a samozřejmě chceme sloužit jednak laické veřejnosti, ale samozřejmě i zdravotnickým pracovníkům. Takže vám moc děkuji za pozornost. Pokud ne, tak já jsem hrozně ráda, že jsme nyní mohli v podstatě dát prostor jednomu z hlavních témat v oblasti bezpečnosti pacientů. My jsme si ten den bezpečí pacientů připomněli 17.9. A právě proleženiny jsou jedno z těch témat, o kterých se málo mluví, je z toho obrovská škoda. Výborně. Tak. A já už bych poprosila pana docenta Duška. Jsme rádi, že jste to stihl. Zpustnická sněmovna. To z toho nevypadalo. Tak. Ukaz má. Vážený pane ministře, dámy a pánové, já moc děkuji, že jste mě umožnili tady vystoupit a vážím si toho. Vidím tady známé obličeje, s řadou z vás jsem spolupracoval vlastně ještě předtím, než jsem přišel na ÚZIS. A jednou z motivací příchodu na ÚZIS, nebo hlavní motivací příchodu na ÚZIS, bylo postavit nový Národní zdravotnický informační systém, takzvaný NZIS, který by mimo jiné samozřejmě, a to nemyslím nějak pejorativně, ale mimo jiné také sloužil i pacientským organizacím a vůbec všem lidem, kteří mají zájem o to, jak lékařská péče u nás v Čechách vypadá. Ten NZIS, Národní zdravotnický informační systém, pro ty z vás, kteří to neznají, tak je spravován ÚZISem. ÚZIS je zdaný placený ústav v Praze, který má spolupracující pracoviště dneska už po univerzitách, hlavně z analytiky dat, a má taková čtyři základní poslání. Když půjdu od spoda, tak to první ÚZIS zastupuje v podstatě Českou republiku v hlášení dat o nemocnosti, o výsledcích péče do zahraničních institucí. To je potřeba nebrat na lehkou váhu, protože když z nějakých statistik vypadneme, tak jsme potom vnímáni divně a může to hodně upozadit přístup k penězům českého zdravotnictví. Takže například já jsem byl u toho, když se kupovali lineární urychlovače po České republice pro onkologická centra, ta data to velmi významně vlastně umožňovala urychlit nebo prosazovat, podobně třeba PCT kamery anebo i přístroje na kolonoskopii pro kolorektální screening. Tou druhou zodpovědností ÚZISu, která bohužel začala fungovat až někdy v roce 15, což je teda totální ostuda, ÚZIS by měl provozovat něco, čemu se říká referenční registry. To znamená, měl by vědět informace, kolik máme v Čechách lékařů, kolik máme sestřiček, jakou mají kapacitu, kde jsou. To je Národní registr zdravotnických pracovníků. Měl by vědět, jak si jsou kde poskytovatele, a ve spolupráci s krajskými úřady měl informovat občany, že když někde je nějaký poskytovatel, tak je to ten správný poskytovatel, který má vlastně certifikát, že může poskytovat zdravotní služby. A to je Národní registr poskytovatelů zdravotních služeb. To jsou ty referenční registry. Předposlední ozvora jsou zdravotnické registry. To je taková, nechci říct, že třešinka na dortu, ale je to hlavní zdroj dat o nemocnosti. To jsou registry, které by měly být částečně diagnosticky zaměřené a měly by přinášet informace o tom, kolik máme kde jakých pacientů, což je mimochodem základní informace pro to, aby jsme něco vůbec mohli plánovat, kde ty pacienty máme. Zase dostávají včas na adekvátní péči, zejména u pacientů chronických, a potom také, jaké jsou výsledky té péče. To znamená, jaká je indikátory kvality anebo celkové výsledky. Česká medicína funguje excelentně v kategorii akutní medicína. Tady skutečně, pokud pro někoho jede záchranka, tak fakt jede na vážno a ten člověk se dostává k akutní a neodkladné péči s rychlostí, která je jedna z nejlepších v Evropě. A naopak máme problémy, kde jsme velmi stárnoucí populace s distribucí péče pro pacienty chronické anebo v seniorním věku, kde už to není o tom, že se
vlastně v nějaké akutní situaci něco řeší, ale musí se ta péče organizovat, musí se domlouvat více nemocnic, více poskytovatelů, a tam si myslím, že tyhle zdravotnické registry ještě v budoucích letech řeknou to hlavní, protože pokud tu péči nezačneme organizovat, tak to začne být problém. A poslední, schválně jsem to řekl jako poslední, protože já sám to vnímám jako nejméně významné, ale nechci to snižovat. ÚZIS má ze zákona právo organizovat jakási statistická šetření. To znamená dělat třeba průzkumy, surveje, a to dokonce i tak, že tento podnět nám mohou dávat pacientské organizace, už se to dvakrát stalo, a já mohu zorganizovat ad hoc šetření v tzv. Výkazech A, a pokud mi to schválí porada vedení ministerstva a pan ministr, tak bych ještě třeba teď na podzim dokázal do těch výkazů A zařadit třeba nějaké šetření, tak si něco vymyslím přes záchranky. A hezké na tom je, že pokud to má, nemůžu si to samozřejmě vymyslet sám, to by nebylo dobře, musím to oznámit na Český statistický úřad, a pokud to ale dostanu do toho systému sledování, tak je to pro ty poskytovatele povinné a ta data nasbírá. A to je docela dobrá zbraň, kterou je samozřejmě dobré nezneužívat, protože lékaři mají už tak dost práce, ale pokud jde o nějaká data, z kterých není zbytí, tak si myslím, že to je docela dobrý nástroj. Tak. Tím jsem splnil zadání od paní magistry, že vám nejdřív představit ÚZIS, protože mě většina lidí nebude znát. A tak jsem to odpracoval tímto slidem. A to podstatné ale není slovo ÚZIS, ale NZIS. Národní zdravotnický informační systém, který je nově nyní budován a tento rok bude v tomto trojúhelníku dobudován na základě novely dvou zákonů, které se nám podařilo změnit v letech 14 a 15 a 16. A to hlavní, co bych vám jako pacientům chtěl říct, že se nám podařilo prosadit, že na ÚZISu jsou centralizována všechna data zdravotních pojišťoven, což do té doby nebylo. Takže jinými slovy, abych to řekl na nějakém příkladu, ještě v roce 16-17 dokonce jsme odhadovali třeba počty diabetiků z nějakých papírových výkazů plus minus 50 000 osob. My jsme nevěděli přesně, kolik těch lidí je, hlásili nám to v agregované podobě na papíře praktičtí lékaři třeba, a když ten diabetik přešel od praktika k diabetologovi a potom do nemocnice, tak byl nahlášený jako 3 osoby. Což je úplný nonsens, takhle se nedá vůbec nic dělat. A teď v tuhleto chvíli máme na ÚZISu konkrétní data všech pojišťoven slitá dohromady a vidíme přesně, kolik je diabetiků. Vidíme, jak jsou staří, vidíme, kde jsou léčení, vidíme, kde ta péče selhává, to znamená třeba dlouho se na ní čeká, nebo selhává prevence nějakých následných komplikací, a jsme schopni tak sledovat trajektorii toho člověka v systému. Abych si nenaběhl na nějakou lacinou kritiku, je to budováno už podle moderních pravidel ochrany osobních dat, takže já samozřejmě nevidím člověka jako identitu. Já nevidím, že to je pan Lacina, bydlištěm tam a tam, rodné číslo. Nic z tohohle nemám. Já mám muž, 55 let, bydliště Liberec. Mám anonymní kód, ale pana Lacinu, i když třeba změnil pojišťovnu, tak pořád vidím jako ten řetízek a jsem tím pádem schopen monitorovat kvalitu té péče. Tohle je úplně nový svět. Vidím tady paní Nežuku Ředinovou a ta ví, kolik let bojů stálo vůbec prosazení kolorektálního screeningu v České republice, a my ještě minulý rok jsme nevěděli, jak je ten screening kvalitní a kde se lhává a kde ne. Protože ta data nenazbíráte, to je obrovská masa lidí, která prochází prevencí rakoviny tlustého střeva a konečníku. A teď vidíme pána, který chodí na testy na okultní krvácení do stolice, jeden rok, druhý rok, třetí rok. To znamená, pán není ignorant, tam chodí. Vidíme i pána, který nechodí. Vidíme praktického lékaře, který nedělá screening. Vidíme praktického lékaře, který dělá screening. Teď ten pán také chodí na ty testy a má negativní test, negativní test, negativní test, a třetí rok u něj se vyvine, nebo diagnostikuje, ona se vyvinula dávno předtím, rakovina tlustého střeva a konečníku ve stádiu 4, a my vidíme, že je léčen na velmi pokročilé onemocnění. A vzniká otázka, co to bylo za testy, že byly třikrát negativní. V tom screeningu je to minorita, je to asi 10%, ale tahle data zásadně pomáhají zkvalitňovat ty testy, už je to takový tlak na ten terén. A bez tohohle systému, který jsem teď popsal, bez těch dat pojišťoven, toto hodnocení není možné. Protože to nenazbíráte data od všech praktiků, od všech laboratoří a ze všech nemocnic, aby se to ještě spojili, to, a nikdo vám to po nocích nenadatuje. A přitom se v Čechách do pojišťoven hlásí téměř každá vykázaná péče.
Vidíme každou jednotlivou hospitalizaci a rehospitalizaci. Vidíme infekce v nemocnicích, vidíme nemocniční mortality, vidíme časná úmrtí a máme tím pádem ideální nástroj na to, aby jsme dávali v pozitivním duchu zpětnou vazbu jak lékařům, tak třeba i pacientům, že něco se má změnit. Ono je to samozřejmě, není to černobílé, zdaleka u kolorektálního screeningu neznamená, že lékaři dělají něco špatně, už vůbec nezáměrně. Ono je to i o těch pacientech, kteří na ten screening nechodí. A druhý mandát, který jsme dostali, to je tady takhle napravo, a to je, abych ti neudělal něco s očím, to je referenční síť zdravotnických zařízení. Máme z zákona mandát zakládat referenční sítě sentinelové a zase provádět nějaká výběrová šetření. Kde jsme ten mandát pro vybudování takového NZISu vzali, tak jednak v těch zákonech českých bez toho to absolutně nejde. A znova zdůrazňuji, je to už budováno na základě moderních pravidel ochrany osobních dat, takže na NZISu se k těm datům nedostane nikdo jiný než 5 primárních správců těch datových úložišť. Je jich skutečně jenom 5, já to nejsem například. A nikdo, ani ministerstvo, ani pan minister, nemůže v těch datech primárních záznamech pacientů jen tak si hledat. To je zabetonované. A hlavně je to primárně anonymizované. Ten mandát jsme získali mimo jiné v programu, který tady možná dneska už zazněl, Národní strategie zdraví 2020, díky kterému jsme se vlastně dostali k evropským projektům, které nám umožnily ta datová úložiště vybudovat. Bez toho by to bylo těžké a řadu těch úložišť vlastně hradí granty Evropské unie a zejména nám umožňují vlastně nastartovat pod tím Národním zdravotnickým informačním systémem jakési akční plány, které vedou jednak na hodnocení preventivních programů, ukazatelů zdraví, indikátorů, kvality péče a k tomu se hned za chvilku dostanu. Dneska teda jsme s tím NZISem. On je skutečně, mě to věřte, 2-3 měsíce před svým dobudováním v té ambicioznější podobě. Abych vás úplně nezahltil obrázkama, tak bych ukázal tento, doufám, že to je trošku vidět. Je to skladba, která se skládá ze 3 úrovní. A když začnu od zhora, tak na všechny významné chronické diagnózy máme dneska kompletní epidemiologické přehledy. Což je to nejtěžší. Chronická diagnóza, která doprovází člověka velkou část života, se nejhůře sleduje. Akutní infarkt myokardu je proti tomu úplná hračka, protože ho máte zaznamenáno a je to jeden příběh v jednom čase. Chronické onemocnění se v čase i mění svou podstatu, progreduje. Pak máme nad všemi nemocnicemi ČR vybudovaný systém, který sleduje každou jednotlivou hospitalizaci. To znamená, opravdu debata na téma rehospitalizace na úrovni nemocnice je přímo na stole a je to pod kontrolou a je to propojeno. A hlavně máme všechna data zdravotních pojišťoven, která jednak umí zkontrolovat, že tam nahoře se nelže a někdo si nevymýšlí. A jednak je to svatý grál na hodnocení třeba výkonnosti, na hodnocení kvality péče, abych už se neopakoval. Pár ukázek, kam bych vás třeba i si dovolil pozvat, i když upozorňuji, že ve škole bych si zatím za to dal tak známku 3-. Ještě to zdaleka není tam, kde jsem to chtěl mít už před rokem, ale ty pubertální sny se vám rychle rozplynou, když narazíte na něco, čemu se říká legislativní proces. To vás naučí pokoře. Každému nafoukanému akademikovi bych to doporučoval. Na mě to mělo vysloveně pozitivní vliv. nrdzs.uzis.cz je portál, který plně žije. Tomu bych dal už skoro 1-. Je plně validován, jsou v něm všichni poskytovatelé zdravotních služeb České republiky, schválené krajskými úřady, ne UZISem. Ale UZIS od krajských úřadů dostává neprodleně tyto záznamy, tam funguje krásná spolupráce. A normální člověk, i profesionál, lékař a tak dál, se tam rychle nakliká do map, nakliká si třeba město, ve kterém žije, může se podívat na stomatologické ordinace, může si vyhledat i podle vzdálenosti poskytovatele, rozumovává ho to u těch větších poskytovatelů dovnitř, už přímo do jejich intranetu, u těch menších se nám to zatím nedaří úplně napojit, je to taky trošičku i jejich chyba, ale je to registr, který je funkční na té adrese. Nově tam najdete i portál, který ukazuje veškerou dostupnou zdravotnickou techniku ve všech nemocnicích ČR a budeme na tom pracovat dál, proto vyžaduje ještě nějaké další legislativní drobné úpravy. Co se díky takovéhle databázi, vy třeba se teď někdo asi usmíváte a říkáte,
to je taky frajer, on tady ukazuje v roce 2018, že už má namapované stomatologické ordinace. Je to tak, Česká republika je v roce 2014 namapované neměla. Normálně neměla, nebylo to takhle k dispozici. A dokonce se opravovala řada chyb, které v těch dílčích databázích krajských úřadů byly. Je to, že to takhle je? No díky tomu z toho vylezlo pár poměrně hodně nepříjemných faktů a jsem rád, že jsem nebyl nikdy cenzurován, když jsem je začal ukazovat. Já vám třeba ukážu tady toto, a to je ordinace praktického lékaře pro děti a dorost. A tím, jak je všechny máme, tak vidíme v čase, jak jich přibývá nebo ubývá. Přibývá by byla zelená barvička a ubývá je červená. A tohle je fakt jako jeden z největších problémů České republiky. Je to roční bilance ordinací praktického lékaře pro děti a dorost. Od roku 2015 monitorujeme -2, -3% těch ordinací, že nenávratně mizí bez náhrady. Samozřejmě i nějaké vznikají, vidíte, že zelená taky je, ale převažuje červená. A nakupují to hlavně menší sídla. To znamená v menších sídlech, a tady bych svému oblíbenému Jihomoravskému kraji taky vystavil výkřičník, a menší sídla, tam nám začíná mizet kapacita dětských lékařů pro děti a dorost. Alarmující číslo, který umím panu ministrovi dát na stůl. V mapkách, který vyžaduje nějaký kroky ve prospěch tady téhle odbornosti, protože péče o děti v téhle republice prostě zmizet samozřejmě nemůže. Tím hlavním důvodem, proč končí, je něco tak neskutečného jako věk. A to je další objev tady tohoto registru. Toto je průměrný věk lékařů podle různých specializací. A tam dole takhle za panem ministrem je nápis ambulantní lékař pro děti a dorost a jeho průměrný věk v České republice je 58 let. Teda byl loni. Průměr. To znamená, to jsou přesně ta čísla, která pak vedou k nějakým aktivitám. Já z toho mám strašnou radost, když čísla něco umožňují měnit. Asi nikdo nečekal, že budeme vystavovat čísla, která budou slabobránou, i taková máme. A třeba tady se nabízí teda fakt hujerské poděkování, protože díky aktivitě pana ministra ze sedícího, pana ministra Plagy a pana premiéra se podařilo prosadit program, který podporuje a podpoří navýšení studentů všeobecného lékařství českých dívek a českých chlapců na českých lékařských fakultách, protože ten věk nespravíme dovozem. A my musíme omladit tuhle kategorii lékařů o 5 let. To se dá udělat jenom tak, že je vychováme. A my při přijímačkách třeba v Brně odmítáme 20% nadaných lidí, kteří jsou pod čarou a přitom ty přijímačky udělají. No, oni pak jdou udělat právníky, jo, cokoliv, kde se jako krásně upacírují, ale potřebujeme více lékařů. A to je taky jenom taková ukázka, co tyto registry umí. Zpracováváme mapy dostupnosti. To teď chystám pro pana ministra jako takový vánoční překvapení. Asi negativní samozřejmě. A vypracovali jsme si takový systém, kde ona hovořit o dostupnosti je hodně takový jako ošajstlik, jo? Protože něco jiného je dostupnost v Praze, něco jiného je dostupnost v Karlových Varech a něco jiného je dostupnost na Vysočině. Takže tady je fakt jenom ukázka komplexního hodnocení dostupnosti ordinace stomatologa, který jsem dělal tady s paní magistrou Žílovou jako takový model. A my jsme těch parametrů, který říkají, že někde je průšvih, do toho modelu dokážeme dát už víc. To znamená, vidíte, že tam dáváme procenta obcí, kde ta praxe je dostupná se vzdáleností větší než 8 km. To máme z Evropské unie, tu vzdálenost mimochodem jako standard. Procenta obyvatel, kteří jsou takto zasažení. Procenta lékařů na 65 let, riziko do budoucna. Vidíte, že tady mám okres, který jsem schválně vyčernil, aby se někdo z vás na něj neostěhoval, kde je skoro 40%. Bilance počtu ambulancí ubývají samozřejmě ročně. A celkově se z toho počítá rizikové skóre, kde tento nejmenovaný okres dosáhl na možném dosažitelném riziku 100%, 96%. A to je hotspot, kde je potřeba se podívat a začít třeba něco dělat. Ať už v kombinaci spolupráce se samosprávou. Toto jsou příklady, k čemu ta data zhruba používáme. Vybral jsem takhle ty asi 3 nebo 4. Já bych si vás dovolil pozvat na portál, který neustále dobudováváme, protože s ním nejsme spokojení, ale jeho ambice byla teda obrovská. A ta adresa je tady dole, je to reporting.uzis.cz. A tam reporting.uzis.cz. A tam si takhle myškou interaktivně najedete na jakýkoliv region. Je tam i Brno a Praha už jako města, zatím jediný dvě teda jako města, ne jako regiony.
Ten portál má ambici, že v těchto kategoriích vlastně zveřejňuje všechna možná nasbíraná data, tak aby je mohl konzumovat i normální uživatel, který třeba ani není profesionál v té dané oblasti. Takže opravdu je to živé, opravdu to kreslí, ale mám takový nepříjemný pocit, že jsme to trochu přehnali a dost často se ty lidi v té záplavě čísel tam ztrácí, protože ne každý má čas na tom strávit několik hodin. Jinak to ale teda interaktivně kreslí. Tady jsem vybral třeba příklad jedné diagnózy, takový to ukazuje asi 1000 už dneska. Kreslí to i mapky o nemocnosti, o počtech. Berte to prosím jenom jako ukázky. A protože jsme zjistili, že lidé nemají čas v tom úplně hledat, tak tam začínáme publikovat takováhle slideshow. To je hrozně pracný, takže jich tam moc není. To je něco jako film. A tady si najdete, tady je to film o pohlavních chorobách, to asi není úplně pěkný film, tady mám hezčí, tady je o mortalitě. A na to si najdete a tam jsou zpracovaná ta data, třeba pro kraj Vysočina tady jsem ukázal, nebo to je jedno. Je to stejné pro všechny kraje. A vy si na ten kraj najdete a my jsme tady už pro vás připravili nějakých 30 slajdů, kde vidíte o mortalitě zhruba takovej the best of, jako výběr z bobulí bych to nazval, jo? To nejlepší, co se dá říct. Je to komentováno tak, aby tomu každý rozuměl. A hlavně je to interaktivní, můžete si to stáhnout, použít. A touhle formou bychom chtěli tu statistiku nějak začít přibližovat lidem, aby si ty lidi to prohlíželi jako takový malý filmy. A jedna moje kolegyně má takový nápad, že by k tomu ještě se natáčeli takový jako streamy, jak jsou třeba na YouTube. Ale jako té práce je to, že k tomu se dostaneme tak v roce 20, kdy málo lidí. Já si to nechám na důchod, no tohle budu dělat s obrovskou chutí. Invalidní důchod, samozřejmě se vysvětlím. Ukázka nových hodnocení, taková poslední, prosím. A to je portál, který najdete na adrese paliativnidata.cz. A je to portál, který ukazuje všechna data o péči v konci života. K mému velkému překvapení, já jsem na ÚZISu zažil desítky překvapení o českém zdravotnictví. Pozitivní i tak i negativní. Jedno z negativních bylo, že v České republice není dobře podchycená péče na konci života. V řadě regionů chybí infrastruktura, lidé jsou opakovaně voženy záchrankami na akutní lůžka, chybí kapacita paliativní péče a tak dále. A proto jsme začali mapovat ta data. Tady na tomhle portálu paliativnidata.cz najdete všechna data o hospicích, paliativní kapacitě v regionech. Ono to i kreslí samozřejmě zase ta data o tom, kolik těch pacientů kde je. A je to taková budoucnost, že bych chtěl tu statistiku dostávat k lidem. Takže vy si tam můžete nacházet i odpovědi na různé otázky. Já jsem tady vzal dva příklady. První otázka třeba, ptáte se, kde dochází k úmrtí na nějakou nemoc. Vyberete si tu nemoc a tom portálu velmi jednoduše vyberete nemoc, tuk, vyberete kde, co a on vám vrátí vlastně slide nebo obrázek, kde vám ukáže, kde lidé na tu nemoc umírají a můžete si ten obrázek rozjet po regionech. Protože a zjistíte, že třeba v jakém regionu je to jak. Nebo jaké jsou nejčastější příčiny úmrtí mužů, třeba jaká je hospitalizační historie seniorů v mém regionu, když leží v nemocnici. Vnímejte to prosím jenom jako ukázku, o co se na tom ÚZISu snažíme. Jak se k těm datům ÚZISu můžete dostat i třeba vy, jako pacientská organizace, jako pro mě si myslím přirozený partner. Velmi jednoduše, jste na úřadu, tak vyplníte formulář. Ten jsem já vymyslel, jsem nejpíšnej, vymyslel jsem dva. A tenhle první je, ano, dva. Slyšíte dobře. A tenhle ten je na export dat. Ten si myslím, že pacientská organizace úplně jako nevychutná. A jak vidíte, je to jednoduchý formulář, který vyplníte poměrně jednoduše a v zásadě po vás chceme, abyste napsali, kdo jste, co jste, na co ta data chcete, z jakého zdroje a k čemu je použijete. A jestliže to nebude odporovat zákonu, tak vám ta data skutečně připravíme. Můžou to být třeba agregovaná data o nějakém zdravotnickém problému v regionu, který potřebujete řešit nebo někomu ukázat. Každý občan České republiky by měl mít právo třeba vědět, já nevím, kolik je v jeho regionu, jakých rakovin, myslím, co myslím, a které jsou třeba nejčetnější. Proč ne? A tam jediná hranice je, že vám to nevyjedu na konkrétní město, protože to už jsou tak malý objeví, že tam ta čísla hrozně skáčou a můžou být zdrojem poplašné zprávy, ale jinak vám ta data samozřejmě dám. A nevyjedeme vám primárně.
To znamená, neposkytujeme data na úrovni jednoho pacienta, samozřejmě, nikdy a nikomu. A to je i dle zákona. A toto je podobný formulář na analýzu dat, kde nám píší stovky lidí ročně, asi zhruba 700 požadavků ročně vyřizujeme, kde píšou, prosím vás, poskytněte nám data, kolik bylo v České republice úmrtí na vzteklinu za posledních 5 let, analyzujete nám to podle věku. Jo? To je zrovna takový dotaz, který jsem dostal od jedné paní veterinářky z jednoho regionu před týdnem. Takováhle vlastně velmi jednoduše tam napíšete, co chcete, a máme-li ta data, tak vám tu analýzu uděláme. Primitivní analýzu děláme do 5 dnů, někdy je to masakr, který trvá díl, a protože na to máme ten evropský grant, tak to v tuhle chvíli nijak nespoplatňujeme, protože je to hrazeno z těch evropských peněz a ten mám ještě do roku 2021. Pak už bych musel, abych ten tým udržel to nějakým způsobem toho spoplatňovat, ale já spíš budu bojovat o to, abych sehnal nějaký další grant. A úplně poslední věc, jestli dovolíte, asi už mluvím moc dlouho, hodně se debatuje o tom, jaká ta data by měla být vlastně zveřejňována a v jakém detailu. A musím vám říct, že mám někdy špatné zkušenosti, že jsou pacientské organizace, ale nikoli ty pravé pacientské organizace. Taky o většinu z nich znám, různé ad hoc OPSky zneužívány k tlaku, abychom zveřejnili data, která mají třeba pro někoho nějaký komerční anebo jiný význam. A ono to má všechno nějaké meze. A ty meze já teď nespatřuji v penězích, ale v lidskosti. Protože existují určitě data, která můžu vypálit na internet bez jakékoliv debaty i hned. To jsou třeba data o tom, jak hospodaří ÚZIS celé jistě. Ale taky třeba data, jakou máme síť poskytovatelů zdravotní služeb, kolik máme ordinací, to všechno patří na internet tak jako počasí. Pak jsou data, která určitě zveřejnit můžu, ale musím je trochu připravit, protože jsou v nich díry, je potřeba tam něco dopočítat. Příklad třeba, když vyjedu mortalitu na region, tak se nevyjíždí v absolutních počtech úmrtí, ale musím ji standardizovat na věk. To znamená, připravím tam nějaký nový soupeček čísel, nebo doplním nějaký parametr, který varuje toho uživatele, aby nepoužíval toto, nebo jenom na vlastní riziko, že se zesměšní, protože ta data třeba nejsou dostatečně robustní, kvalitní. To je ten druhý příklad. A ten třetí jsou data, která takhle zveřejnit prostě bez diskuze úplně nejde. Nejde zveřejnit po České republice třeba údaje, kde si kdokoliv, jak bude chtít, spočítá mortalitu na konkrétní nemocnici u nějakého vážného onemocnění. A ten důvod je ten, že ne, že by to bylo zatajené, ale důvod je ten, že to není jednoduché interpretovat. Když vyjedete konkrétní nějakou chorobu a často uvádím příběh rakoviny mozku, a vyjedete mortalitu po nemocnicích na tvrdo, tak vám jako nejhorší nemocnice vyjde ta, která je nejlepší. Protože ona stahuje ty nejtěžší případy. Je to Ústřední vojenská nemocnice v Praze. A když tohle pustíte ven, tak vyděsíte obrovskou masu lidí, kteří tam věří těm doktorům, a způsobíte to nejhorší, co můžou data udělat. Ztrátu důvěry toho člověka v to, že je dobře léčen. To neznamená, že ta data nepatří mezi lidi, ale je potřeba tam mít nějakou rozumnou brznou bránu. A té se říká, že ta data vyžadují, aby je někdo nejdřív referenčně interpretoval a potom, aby byla teprve k dispozici. To je moje možná omluva, pokud by se někdo i ptal, proč třeba právě tato data, konkrétní indikátory zatím nejsou úplně plošně venku, jednak jsme ty data teprve teď dobudovali, fakt to ještě se z toho kouří, pojišťovny by teď teprve naposílávají ty data. Mám 3 roky z pojišťovny a v listopadu budu mít od roku 2010, a jednak to vyžaduje právě tady tuhletu rozumnou přípravu, aby člověk nezpůsobil víc neštěstí než radosti. A bude nutná i další úprava legislativy. Já jsem moc rád, že na tomhle jsme se rámcově zatím už i domluvili s vedením ministerstva. Dáme teď do legislativy pojem referenční zdravotnické ukazatele. A to budou, a jedny z nich budou právě ty vyjmenované indikátory kvality. A tyto takto garantované indikátory kvality, interpretované státem, budou zveřejňovány na tvrdo a bude zákonem daná povinnost poskytovatelů je zveřejňovat. Včetně například i počtu vyšetření, které udělali, protože u vážných operací platí, že čím více jich dělají, tím větší tam je erudice.
Takže k tomu se směřuje a předpokládám, že v roce 19 bude legislativní proces milostivý tentokrát. Aby to mohlo rozumně pokročit tak dopředu, že v roce 20 bychom už na úrovni jednotlivých poskytovatelů zveřejňovali před Českou republikou, před všemi pacienty i tahle ta velmi citlivá data. Vybraná velmi citlivá data, ale opravdu snad doufám, že tady nenajdu nějakého těžkého kritika. Je opravdu důležité, aby ty nejcitlivější data, na který se ptá každý pacient, který má vážnou chorobu, byly prezentovaný s nějakým citem a nepůsobily jako poplašná zpráva. Bylo na závěr jako taková omlenka, že mi to všechno hrozně trvá, což já sám cítím. Děkuju vám moc za pozornost, že jste mě pozvali. Moje diskuze. Tak já to rovnou otevřu. Tak jo, děkuju každopádně za prezentaci a za váš čas. Ne, já jsem rád, že jsem tady. A rovnou teda otázky na vás, tady od publika, paní Alvázová. Už běžím s mikrofonem. Jo. Já bych tam byl. Tak myslím, že to je teda, ne? Jo. Já mám se skoro ředitelem podobný program, že? Ano, ano, ale toto je moje pátá štace, takže dávají pět přednášek, je tak akorát. Já jsem se chtěla zeptat, děkuji za fantastickou přednášku. Chtěla jsem se zeptat, my bychom rádi ustanovili takovou síť Centr pro práci a myslím, už jednáme s ministerstvem a chtěli bychom se zeptat, jestli je možné odděleně financovat takováto centra a přímo otázka na vás, je možné vytáhnout data o pacientech, kteří chodí do nějakého centra na diagnózu a vlastně takové vlastně financování oddělit. A druhá, ty indikátory kvality zdravotnických služeb, budou se to podělat s takové pacienty? Výborná otázka. Jak jsou úplně data o tom, jaký pacienti chodí do jakých center a kde jsou jak léčení, jsou už teď k dispozici. Od roku 15, 16, 17 a na Ježiška budou od roku 10, to znamená, budeme mít rovnou 9letou řadu od všech pojišťoven. Jediná chyba, kterou to má, že když ten pacient je špatně diagnostikován a tu jeho nemoc nevidíme, tak ho nevidíme. Takže když má někdo Alzheimera a není mu Alzheimer řádně diagnostikován, tak nikdy vidíme, že má Alzheimer. Vidíme, že má třeba nějaký typ demence. A nebo ani to ne. Navíc se třeba projevuje nešvar, že u pacientů s Alzheimerem není dobře dodělávaná diagnostika vážných onemocnění a oni pak vypadají, že mají třeba méně rakoviny. Takže co není kódováno a léčeno nevidím, zbytek vidím. Centra, necentra, uvidíme odlišit jedno. A jak by ta péče měla být léčená, je velmi složitá otázka, kterou bych mohl poprosit, aby třeba doplnil, když taky pan ministr, těch modelů je několik. Vy jste dneska viděla ve sněmovně s paní náměstkyní Regnerovou, kde jsme prezentovali první chce té takzvané centrové léčby. Tam běží vlastně ten jak se řekne český budget? Rozpočet. Rozpočet. Ten rozpočet tam běží tak, že se vlastně predikují počty těch pacientů a náklady. A přímo do úhradové vyhlášky se vlastně dávají po těch segmentech ty rozpočtový polož. Takže a bere se na to ohled i jako s nárůstem. Takže to je asi to, co nejvíc zajímá pacienty se vzácnými chorobami, protože většinou směřují právě k téhle drahé léčbě. Pokud jsou v lůžkové péči, tak to dneska to hrazení v Čechách vůbec neběží dobře. A snažíme se to spravit tak, aby třeba tahle vysoce specializovaná péče měla něco jako případové paušály a byla tak hrazená za případ. Ale to je věc roku 2020, 2021, 2022. A ty se ptala na ty pacienty. Pacienti mají v moderních systémech hodnocení kvality úplně dominantní úlohu, nebo roli, nebo postavení. Moderně se tomu říká patient-centeredness. A jsou na tom postavený moderní systémy hodnocení kvality, který třeba já teda bohužel znám jenom onkologii, ale tam je to teď už tak, že Organizace pro onkologické evropské ústavy certifikuje onkologická centra a trvá na tom, aby jeden z marků, který oni při té certifikaci mají v Evropě, bylo, že zohledňují pacienty v té nemocnici, což má dvě dimenze.
sledujete všechny parametry, které můžete usledovat, které se týkají pohodlí toho člověka. Jak, kolik vyšetření se udělalo najednou pod jednou střechou. Jestli neměl dvě operace, třeba dáma má problémy na dvou prsech, tak se to zbytečně nerozkládá do x výkonu. Jestli, jak dlouho čekal na vyšetření, jak dlouho jsou čekací lhuty pro toho člověka. Jestli nemusí někde lítat po regionech a schánět si nějaké vyšetření, než teprve doputuje do toho centra. To umí udělat ta centrála. A pak je povinné ptát se těch pacientů na dotazníkama na jejich názor na tu péči a sledovat ten feedback. Tak v onkologii toto je nastavovaný standard Evropy a v Čechách má toto certifikaci nejvyšší její úroveň, třeba Masarykův onkologický ústav, který má přímo vybudovanou patient centeredness. Pro mě by ty pacienti v tom systému měli být vždycky zahrnutí, ale hlavně se teď bavíme od konce života, čím blíže ten člověk smrti, tím větší to má význam. To je, jestli někdo leží v sanice a teče z něj krev, tak samozřejmě je v tu chvíli poměrně jedno, jak se cítí. Tam je důležité, aby ten systém fungoval rychle. Ale sledovat třeba, jak ti lidé v tom konci života s chronickými onemocněními jsou servisováni, jestli se tam vůbec cítí dobře, tak to je velmi důležité. Slova pana profesora Kali, významného experta, chirurga rakoviny, na konferenci minulý pátek v Brně, kde jsem ani nedejchal, kde on sám prezentoval svoje data na 10 letá a říkal, my jsme se nikdy neptali pacientů, jak se cítí po těch našich operacích. My jsme viděli, že jsou vlastně vyléčení, bylo to všechno úspěšné. A pak jsme si jeden rok udělali dotazníkovou akci. A zjistili jsme, že ty lidi mají tolik problémů, že bych to já nepřežil. A zavedli jsme fyzioterapeutku, psychologickou podporu. A teď tam mluvili ty dámy z té kliniky. Nádher. Tak takhle bych si to představil. Ještě to doplním. Já bych rád udělal takovou malou velkou pracovní skupinu právě k měření kvality péče, kde by byly zástupci z odborných společností a chtěl bych pozvat právě pacientskou radu nebo zástupce pacientské rady, kde jsme se tam bavili právě na toto téma subjektivní, objektivní indikátory kvality, kvantitativní indikátory kvality a tak dále, takže chtěl bych toto založit a domluvím se s Janou Hlaváčovou, aby pacientská rada případně nominovala vlastně své zástupce a mohli jsme tam toto debatovat v detailu. Já bych se jenom chtěla zeptat, protože pracuju s vozíčkáři. Tak vy jste říkal dostupnost péče pro všechny, ale bude tam i bezbariérovost vyznačená? To se snaží nastavovat jako organizace Česká asociace paraplegiků. Bylo by to teda super. Je to samozřejmě důležitá věc, ale no. Já v těch datech, která teď mám, mám šanci to vidět. Ale vidím třeba, pokud on konzumuje zdravotnický prostředek typu vozíček, nebo jsou i jiné zdravotnické prostředky, já nevím, prostředky pro stoniky, inkontinenční pomůcky, prostředky pro lidi, kteří mají sníženou pohyblivost, nemusí to být hned vozíček, tak to tam vidíme. Pokud jsou hrazeny z veřejného zdravotního pojištění, co člověk platí cash, to já zase nevím. A jestli můžu ještě druhou otázku, byla tady dneska řeč o dekubitech, což trápí teda velmi u naší cílové skupiny, tak lze z vašich dat vytitrovat jako cílové skupiny, u kterých se objevují dekubity? Jednoznačně ano. Rizikové skupiny, u kterých hrozí dekubity, jde vytitrovat už podle toho, že vidíme, že jsou třeba dlouhodobě upoutáni na lůžko, dlouhodobé hospitalizace, paradoxně se to týká i části dětských pacientů. V Čechách to zná, ty rizikové skupiny my jako poznáme. Ale zrovna ten dekubit je ten problém... Který už vzniknul? No, je ten problém s tím kódováním. To znamená, není-li ten dekubit řádně zakódován, tady je expertka, není-li ten dekubit řádně zakódován a nahlášen, tak já ho nevidím. Takže máme zkušenost, že moje statistiky slavné podhodnocují výskyt dekubitu v České republice tak třikrát. Třikrát proti realitě. Tady ale pomůže jenom jako... Tady pomůžou dvě věci. Když vyfotíte průšvih a dáte ho na stěnu, vzniká tlak na to, aby už tam nevisel. To je moje role, jo? Fotograf čísla. Takže ukazujeme, že se někde třeba ani nehlásí dekubity, jezdíme po konferencích a vede to k nějaké sebereflexi. A ta druhá je v edukaci. Edukaci, a to je právě i ta role toho portálu a třeba systému hlášení nežádoucích událostí, kde jsme udělali systém, kde
taky ve spolupráci s paní doktorkou, kde poskytovatelé hlásí nežádoucí události, třeba rekubity, a nejsou za to ale nijak penalizováni, nejsou za to nijak žádná, nebyla tam žádná pejorativní diskuze, prostě nahlásí, že tam ty problémy mají, pak se scházejí kvalitářky, kteří si vyměňují zkušenosti, jak tomu předcházet, a tím, že tam není ten, jakoby ten trestací bič, tak tam máme docela zodpovědná data, relativně správná. Kdybychom ty poskytovatele za to trestali, tak žádného pohybu směrem vpřed nedosáhneme. To je všechny problém, že vznikají rekubity ne jen ve zdravotnickém zařízení, ale u chroniků v domácí péči, a to je 50 na 50 našich klientů. A ještě jsem chtěla doplnit, že jsme v poslední době zjistili, že když pacient přichází od poskytovatele zdravotních služeb do domácí péče, tak ten dekubitu se zjistí až v té domácí péči, že vůbec není zaznamenán to poskytovatele ani ve zdravotnické dokumentaci lékaře, ani v ošetřovatelské dokumentaci. Jo, takže to je úplně jakoby katastrofa. A takových příběhů je v Čechách hodně, jo, týkají se i preskripce léků a tak. To výkaz vždycky prostě není dokonalý, ale to asi nikdo ani nečekal, že bude. Hlavně, že ho máme. Teď jako je to o kultivaci a o nějaké zpětné vazbě těm lidem. A já jsem před třema týdnama takový příběh a řeknu, udělal analýzu prostatektomii, to znamená excize prostaty při zlomném nádoru. A přitom jsme zjistili, že v Čechách vůbec není robotická prostatektomie, když máme plno robotů. A to je proto, že nejsou kódy na vykazování toho robota, tak se to hlásí jako jiný výkon. A vy to nevidíte v těch datech pojištěné, tu prostatektomii robotickou. Musíte si to dozbírat. To tak je. Prosím, Tamila. Jana Vyčarová za Bristonity. Já jsem chtěla podpořit tu myšlenku kolegyně z Čela, protože většinou častěji vidíme, že i velké nemocnice fakultní nejsou schopné diagnostikovat u dítěte třeba to onemocnění, i když se zaštiťují, dokonce jsou na našich stránkách, že jsou schopni provést jako diagnózu a diagnózu pak provede skutečně až tady, třeba právě Kateřinská. A ztratí dost času s tím vyšetřováním, i některá se provádí zbytečně, jsou třeba invazivní a to dítě je hodně stresované a ztratí se spoustu peněz za to. Takže mě zajímá ta věc, že vy jste říkal, že to nejde vysledovat, že tam ještě diagnostikován nebyl a pak v té třetí nemocnici diagnostikován byl tedy jako správně. To jde vysledovat. To jde vysledovat. To jde vysledovat. Tak to jsem jde vysledovat, že člověk byl v nemocnici X diagnostikován s nějakou vážnou chorobou, třeba sárkom, mladý člověk. Ano. Může to být i dítě. A nevysledovat, teď se můžu dívat 3 roky zpátky, aha, a na Vánoce už se budu dívat 10 let zpátky. Čím prošel předtím. Aha, aha. A samozřejmě ty příběhy jsou občas takové, jaké vy říkáte. A v drtivé většině jsme, nejsem lékař, ale v drtivé většině jsme tam 20 let zkušenosti analýzy, jak je to v organizaci péče. Není to v nedostupnosti techniky, není to v nedostupnosti erudice, ale je to v organizaci. Ano, a založení těch center to úplně samo o sobě nespraví. Tam je nutné, aby vznikly doporučené postupy, které musí ty lidé dodržovat. A ten postup by měl říkat i to, že vyslovíš-li vůbec podezření na sarkom, v tu chvíli toho člověka lifruješ tam. Tak, a právě to podezření většinou vyslovíme my a na základě toho ty rodiče s tímhletím podezřením za lékařem jdou. A pak teprve se začne něco dít, že jsou teda pak teda poslaný do toho nejvyššího teda centra, kde se to teda následně potvrdí. No. A ten postup prostě na to není, tam se vždycky hledá všecko okolo, jenom ne to, co přesně vykazuje, i podle natočení videa, prostě těch chybných pohybů a tak dále. Takže tam asi je to o tom, ale to je hrozně subjektivní dojem,
Jo, já taky teď zrovna neprožívám úplně šťastné rodinné období, tak nějak vymíráme. A člověk má jako pocit, že on sám něco někam posunul, ale je to subjektivní dojem. Většinově česká medicína funguje jak hodinky. Jenom když se dívám na její výsledky. Při vší té bídě, my jsme si zvykli to hodně jako kritizovat, ale dosahovaná kvalita péče, čekací lhůty, dostupnost intenzivní péče pro děti je jedna z nejlepších v Evropě. Já vím, že no, máme trošku jako zkušenosti, že se nám smáli. Ale v každé profesi jsou lidé, kteří to dělají srdcem a lidi, kteří už toho mají dost nebo mají zrovna špatný den, nezveličovalo bych to. Jo? Ty celkové výsledky, já můžu srovnávat třeba zrovna tu péči o vážně nemocných dětí, kde jde o rakovinu. Já nedej bože, aby mě to potkalo, ale kdyby, tak já nevím, na kterých stát bych v Evropě ukázal, že má tu péči lepší než to teda. Já si spíš myslím, že to je jako... že to není tak známý, to je vzácné. To je jedno, u vzácné nemoci nemusí toho člověka vůbec napadnout, že má jiným směrem, jo? Protože to třeba nikdy v životě neviděl. To je o edukaci. Tady pan se vás. Nejdřív byl tady. Ano, ne? Nehlásil jste se někdo hlas? Děkuji, Lubomír Matouch. Mateřský spadám pod ČANO, individuální neurologické vzácné nemocnění. Jsem tady po druhé, takže za ten rok srovnávám k vedení ministerstva. Gratulace, pevné nervy a vydržte s náma dále, protože ten posun v chápání té pozice pacientů a pečovatelů je markantní, bez diskuze. Přestože vás novináři kritizují při jakékoliv příležitosti. Vys před 14 dny vaše celovečerní nebo hodinový program, více než hodinový program kolem jedné z těchto vzácných diagnóz, byť je to případ hodný z vlastního zřetelu. Celý kus života jsem pracoval s makroekonomickými informacemi a musel jsem si zvyknout pracovat s malou lží, s velkou lží a se statistikou. A u té statistiky jsem se ale s kolegama dohodnul, že si musíme dát interpretaci, abychom mluvili všichni o jednom. Pane řediteli, po 30 letech jsem slyšel něco kvalifikovaného. Gratuluju za to. Mě chválíte tebou. To je hodné, protože první, co je třeba v té kategorii těch našich vzácných onemocnění, kde chodíme, a nemůžeme se dozvědět, kolik těch pacientů vlastně je, kde jsou léčení, jak jsou léčení a podobně. Hned to využijí a po dohodě prostě s paní předsedkyní vás budu atakovat nebo i s vedením naší kliniky atakovat a budu shánět informace, abychom si v tom našem pacientském spolku udělali jasno, o čem vlastně hovoříme. Ale mám na vás jeden dotaz a částečně i na vedení ministerstva. Paní předsedkyně to lehce naznačila. Tady začíná být až někdy matení pojmu. Česká republika je, nebo 24 českých nemocnic se uchází o členství v takzvaných evropských referenčních sítích, tam v té specifikaci. Nemluvím o těch 6000 diagnozách vzácných onemocnění. Mluvím jenom o těch 24, které výrazně zužují ten prostor. Lze už teď u vás získat informace o těchto diagnozách. Já si na to ptám proto, že když nejde Mohamed hoře, a nám to trvá někdy některé věci hodně dlouho, omlouvám se za tato slova vůči vedení ministerstva, tak teda tito zahraniční partneři začínají kontaktovat ty naše nemocnice, které teda absolvovali velmi náročné screeningy nebo audity, jak to nazveme, a ptají se prostě, kde ti Češi se plně zapojí. A měl jsem zácnou příležitost díky teda vedení ČAVO, že při zasedání jedna z těchto sekcí jsem mohl poslouchat prostě, jak se ta garnitura těch profesorů a docentů, kteří nám s těma chorobama pomáhají, baví právě o tom, jaké údaje potřebují do toho evropského chorobopisu, aby to bylo jednotné, aby si rozuměli, aby tam nebyly prostě potom nějaké disharmonie. Je možné se s váma někde takto potkat a pobavit se, abychom si teda pro těch 24 nemocnicích
nemocnic pro ty vybrané diagnózy závažných onemocnění mohli se mnou popovídat a těm zahraničním partnerům ukázali, že jsme na úrovni. Děkuji. Hrozně děkuji za ty slova, pochvalná, a opravdu mě to těší. Je možný si dát kafe, ono to je hodně dvousečné. Jo? Ta první, já řeknu jenom tři věci, velmi rychle, to nezdržuju. Určitě je možný se potkat a samozřejmě se bavit, kde ty lidé jsou a kolik jich je a tak dál. Pokud ovšem ta diagnóza není fakt v kategorii super rare disease, kde mi nestačí třeba NKN kód, to znamená kód té nemoci, a potřebuju nějaká další, a dneska už je to v podstatě skoro molekulární data. A není jednoduché takhle získat a může se stát, že nám ty pacienti prostě z toho systému vnikají a my je nevidíme. V tom běžném výkaznictví, ta medicína se mění v molekulárně biologickou vědu a zrovna u těch vzácných chorob je toto velmi drsné. Za druhé, doufám, že ten směr, který Evropská unie nastavila, který je dobrý, tak nepovede v Čechách k tomu, že by měl v každé nemocnici centrum na nějakou jinou vzácnou nemoc. Jo, doufám, že to povede k jakési centralizaci péče o vzácné pacienty, protože ono je to právě o té erudici, o sdílení těch informací a zatím mám pocit, že tím směrem dobře jde hematologie, hematoonkologie a onkologie, která ustavila i dvě jakási národní centra jako takové jako tykadla do té Evropy. A za třetí, já tam částečně sedím v těch komitetech evropských a úplně to nemůžete brát tak vážně. Tam děkuji to řídí Italové a Řece, tak to má takový náznak, náznak jako chaotického procesu a oni se pak někdy dotazují na něco, co jim je i nahlášeno a tak. Určitě nevypadáme v Evropě z tohohle pohledu nějak tragicky. Spíš naopak. Spíš naopak. Jo, ta data, která tam posíláme, jsou kvalitní a sedíme v těch joint actions. Je Joint Action for Rare Disease v Evropě. Tady máme zastoupení pěti top expertů, jako super lidí, třeba pan profesor Macek. Takže myslím si, že ten obrázek náš v Evropě je velmi dobrý a i ta spolupráce. Ale jako ten chaos tam je samozřejmě. Ale můžeme si kdykoliv srnout. Děkuji. Já se omlouvám, mě by ta diskuse odpadla, ale bohužel děkujeme. Jenom ještě k tomu, co ministerstvo zdravotnictví v této oblasti dělá, tak je to v současné době, prostě to nefunguje. V současné době právě se jedná o metodě, jak ustanovit centra pro vzácná onemocnění. Vedou se velice intenzivní jednání právě s Českou asociací pro vzácná onemocnění a v ní zastoupených organizacích. My za to moc děkujeme a v současné době čekáme na výsledky jednání právě se zdravotními pojišťovnami, jelikož právě s nimi bychom měli dohromady dávat metodiku, jak by se měla centra ustanovovat. Už víme, že do konce roku by měla být vyhlášena 2 až 3, s tím, že půjde o pilotní projekt, podle kterého by potom měla být nastavena celá síť v podstatě centra pro vzácná onemocnění. S tím, že samozřejmě v centru toho zájmu je centralizace. Takže my jsme se dohodli s paní doktorkou z Motorola, teď jsem po tu jméno, na tom, že vlastně ten pilot se udělá v Motorola a seberou se nějaká základní data, na tom pracujeme, do konce roku by to tak mělo být. Motorola je našlápnost a jednoznačně měl by být takový hypercentrum na 5 milionů obyvatel, jedině tak se podaří dobře koncentrovat diagnostiku, to je o molekulární biologii, to je o technologii, kde je potřeba, aby byli i lidé, kteří jsou zvyklí ty snímky a ta data číst, než vidí tu fotku poprvé v životě. A Motol je zrovna jedno centrum, tím, že má péči o děti a dětskou onkologii, tak je jednoznačně našlápnut k tomu, aby byl tím národním centrem. A v síti onkologických pracovišť byl Motol a Masarykův onkologický ústav ve spolupráci s FN Brno vybrány jako dvě národní onkologická centra, která zastupují Českou republiku právě v té síti. Teď jsou to ta vzácná onkologická onemocnění, rare cancer. Tak toto se nějak jako děje, ale víte, ten problém je, že za chvíli bude každý onemocnění vzácný. Jo, teď leukémie se rozbíjí do téměř celogenomového segmentování,
kolorektální karcinom, jedna z nejčastějších nemocí v naší zemi, strašných teda, tak už má dneska 7 molekulárních podtypů, jeden z nich je vzácný. Za chvíli to povede k tomu, že ta léčba se bude, on se tomu vědě říká, personalizovat a bude většina nemocí vlastně mít charakter jakýchsi vzácný. Ale vím, o čem mluvíte, ta super vzácná jsou samozřejmě v tuto chvíli nadále podmínkou. Moc děkuji. Máme zde poslední dvě otázky, které jsme zaznamenali. Já jsem hlasil Hrabák, společnost poočkování, vlastně těsná se pro poočkování. Měl bych teda dvě otázky, jsem poprosil jednu na vás a jednu na potom legislativní proces. Chtěl bych se ptát, že pro nás nebo pro pacienty s následky poočkování je jakoby primární databáze nebo možnost hlášení vlastně SUKL. Vy jste říkal, že děláte data od pojišťoven, chtěl bych se ptát, jestli právě jste i propojeni s databází SUKLu, protože pro nás by bylo velmi zajímavé propojit ta hlášení o následcích poočkování v podstatě i s následnou péčí ve zdravotnických službách. Tak jestli toto by bylo možné výhledově nějak zpracovat. Bylo z nich očkování hrazeno z veřejného zdravotního pojištění, vidím ho. To ano, ale ty následky... Vidím samozřejmě potom i následky, pokud vedou nějaké léčby a nějaké interakce se systémem. Ale přímo se SUKLem nejste propojeni s tím hlášením. Na bázi SUKLu nejsme propojeni. Z dat, která jako statistik můžu vyhodnotit, tak očkování v České republice mi přijde jako velmi bezpečné. Není samozřejmě pravdou, že by nebyla možná nežádoucí příhoda, událost. Stá se teď, pokud jsem dobře pochytil, legislativa pod panem náměstkem Primulou na odškodňování, po očkování, ale zrovna teda vakcinace v České republice má jenom jeden negativní rys mého pohledu, a to je, že je malá proočkovanost. U klíčových a velmi vážných nemocí. Jo. U klíčových a velmi vážných nemocí, které si nikdo z nás nepřeje, aby začaly děsit zdravé děti třeba na dědinách. Očkování nechrání konkrétního jedince, chrání celou společnost. A ta proočkovanost je opravdu malá, ve srovnání se s těmi zeměmi. Děkuji. Potom tady ještě to má otázka na ten legislativní proces, jenom krátká, kde jsem zachytil teda, že jste, myslím, pan náměstek Policár zmiňoval teda, že nevím, jestli to je pacientská rada, řešila legislativní proces zákona o léčitelích. Ale nějak jsem to nezaznamenal, že nebyla k tomu vytvořena nějaká pracovní skupina, chtěl bych se zeptat, jestli vlastně to je ještě jako v procesu a jestli k tomu, že opět to nás zajímá jako pacienty po očkování, že tam jako často využíváme právě služby léčitelů, že často si medicína s některými věcmi nemůžu moct, tak jestli je ten proces ještě v takové fázi, že je možný do toho vstupovat jako z pohledu těch pacientských rad, nebo případně by byla možná k tomu jako vytvořit nějaká pracovní skupina. Tak to pracovní skupinu k tomu nepředpokládám, máme se u první kolo připomínkového řízení, v tomto týdnu se rozjede druhé kolo vnitrorezortního připomínkového řízení k tomuto návrhu zákona. A je možné teda to nějak nahlédnout za nás, za pacienty, nebo? To, pacienti už nahlédli v rámci vlastně toho prvního kola. Já bych, to mám nějakou teplu teda. A není problém v tomto zaujíčení. Dobře. Úplně poslední otázka tamhle vzadu. Já jsem u Markéta Královcová, ale je tam jenom globálská, možná si všechno poznáme. Děkuji, jmenuji se Markéta Královcová, jsem tu s kolegou a s manželem, se spolupracujeme společně za dvě organizace neziskové, Zlepšení fond a Sdružení Klíček. A jsem ráda, chci poděkovat panu řediteli za tu hezkou poznámku nebo za tu citaci, tu otázku, která tady zazněla, jak se pacienti cítí po operaci, že to úplně zahrálo s tím, jak vlastně vznikly naše organizace. My jsme vlastně organizace, které jsou napříč diagnózami dětských pacientů. Vlastně věnujeme se dětem a i jejich rodičům, jejich blízkým, bez ohledu na diagnózu, ale případně jsou vážně nemocné nebo jsou v nemocnici. A i když ta naše práce dostala základy přesně před 30 lety, kdy jsme byli v kontaktu s dětmi právě na onkologii, s diagnózou nádoru nebo leukémie,
tak vlastně celých těch vlastně 30 let sbíráme informace a rozkoukáváme se a velice vítáme a děkujeme za tu iniciativu toho otevřeného vlastně té možnosti a té otevřené možné komunikace s ministerstvem, protože je samozřejmě veliký rozdíl, jak vypadá hospitalizace na mnoha pracujících v České republice, jak vypadá třeba v Holandsku nebo Británii nebo v jiných zemích, kde už vlastně rodiče tak často neslýchají nebo děti, takové to bezradné, to sredání zjela, to musíš vydržet. Ale skutečně se věnuje už spousta pozornosti a péče tomu, jak ta hospitalizace vypadá. A to nejenom po té stránce těšení bolesti, ale přípravy na zákroky a tak dále. Takže já to vítám a my chystáme za naše organizace několik praktických podnětů směrem vlastně k té nabízené ruce od vás. A budeme moc rádi, když i tahle ta oblast bude nějak ošetřená, budeme mít partnera na ministerstvu, takže moc děkujeme. Já děkuju za ty slova. Víte, můj postřeh, třeba řekla jste Holandsko a Británie, to, že je tam u té hospitalizace i u dětí takový velký množství doprovodného personálu i s psychologickou podporou, což u nás není vůbec běžné, to je dáno tím, že ti lidé tam mají připojištění ke svému zdravotnímu pojištění a do toho systému teče 1,5 až 2,5% peněz. Jo, to jsme si ale nerozuměli, já se omlouvám, jak se zkávám řeči, ale to jsme si nerozuměli, já teď jsem měla na mysli věci, které nestojí původně v penězích. A to jsou právě věci etické a lidské, a těmi se věnujeme, protože mnoho muziky se dá u nás minimálně penězí, tak já nerada bych to zužovala na finance, takže děkuju. No, můžu marketing na závěr? Marketing. Nejlepší je nemocný nebýt. A řadě vážných nemocí se dá předejít. Třeba kdybych neběhal, tak bych se mrtvej. A to je za prvé. A za druhé, ono předejít znamená někdy i včas diagnostikovat. Chtěl bych vás pozvat na konferenci Prevon. Když si zadáte na internetu Prevon, já jsem teď zapomněl, který hotel jsme vysoutěžili, protože jste tak transparentní, že... Vy jste vysoutěžili Top Hotel. Tak Prevon, děkuju. Prevon v Top Hotelu 13. 14. listopadu. 13. listopadu tam budou přednášky o prevenci velmi vážných onemocnění, asi 10 těch nejvážnějších v Čechách, o tom, jak vypadá situace v České republice. A 14. listopadu bude celé dopoledne věnováno kvalitě onkologické péče v Čechách. Bude tam generalita české onkologie, budou tam pozitivní i negativní data bez cenzury. Všechny vás zvu, kdo byste měli zájem. Je to bez poplatku konference, jenom se zaregistrujete. Děkuju, to byl můj marketing. Dobrý se máme přihlašovat. Pořád. Moc děkujeme panu řediteli, paní doktorce, našim zácným hostům. A jelikož jsem dostala informace od vedení ministerstva, že by nás měli ještě 10 minut, tak bychom nyní rádi otevřeli jen prostor pro vaše otázky na nás, na oddělení podprogram pacientů na ministerstvu zdravotnictví. S tím, že jenom informace dopředu, než se začnete ptát, je, že co nás teď čeká v tom procesu, jak by měli být pacienti zapojeni, čeká nás evaluace. Scházíme se tady v podstatě už v institucionalizované bázi rok, čili dostanete dotazníkové šetření k tomu, jak jste spokojení s dodáváním informací zapojeným a podobně. V současné době tež pracujeme na zakotvení definice pacientské organizace již přímo do zákona 372 v rámci zákona, který bude předložen v první polovině příštího roku. Pracujeme na vzdělávání, první vlaštovka, dost velká vlaštovka, bude již příští čtvrtek v oblasti úhrad, aby zástupci, kteří jsou v jednacích stolů, mohli právě se zodpovědně, ale hlavně i sebevědomě zapojovat do diskuzí. A nakonec, co se týče financování pacientských organizací nebo obecně spolkové a zkrátka neziskové činnosti ve zdravotnictví, tak v současné době dále jednáme s norským partnerem o malém grantovém schématu. Dostanete informace samozřejmě, až dokončíme smlouvy. Co se týče grantových řízení, tak ty budou vypsány. Ještě všichni víte, že netrpělivě čekáme, ale některé grantové tituly již byly vypsány, hlavně oblasti veřejného zdraví. Od tohoto týdne, potom do konce měsíce, by to mělo být
program pro vyrovnávání příležitostí a grantové schéma PGP, potom, které bude již elektronizované v průběhu listopadu, ale stále sledujte prosím internetové stránky Ministerstva zdravotnictví. Takže informace od nás a nyní otázky, pokud něco ještě je třeba vysvětlit. Ano, pan doktor. Dobrý den, jmenuji se Kos a jsem tu za spolek plicních nemocných. Jsem nekuřák a bojovník proti kouření, to chci víc v úvodu. Ale na druhé straně si dovoluji upozornit na určitou diskriminaci pacientů, kteří kouří a nemůžou pro svoje onemocnění velmi časté, chronickou obstrukční plicní nemoc a astma, dostat ty nejmodernější typy léku předepsané a hrazené, protože by se vystavovali lékaři represím ze strany zdravotních pojišťoven. Myslím si, že u infarktu myokardu a následného léčení se potom nikdo neptá, jestli kouří nebo ne. U jiných nespolupracujících pacientů tato podmínka není a jsme skutečně výjimkou v Evropě, o které vím, že tato podmínka je stanovená hlavně tedy v plátci zdravotního pojištění. Takže jsem na to si dovolil upozornit, že je to určitá diskriminace těchto pacientů. Děkuju. Děkujeme, trošku máme. Nějaký další dotaz, připomínka, poznámka? Paní Faltíková. Já teda se omlouvám, ale zase můžu teď pěkně, jestli vám to, protože nás to strašně trápí. Moc nás to trápí, protože nám umírají naši klienti na dekubity a není, je hrozně málo zařízení, vlastně jsou naše spinální jednoty, kterým nepřísluší vlastně léčit pacienty z dekubity, protože spinální jednotky jsou určeny pro akutní pacienty. Ale když pak už ten člověk opravdu doma umírá, tak spinální jednotky občas někoho vemou, ale dobře si uvědomují, že ta léčba bude trvat třeba několik měsíců. Jo. Takže pořád tlačíme na to, jestli by nemohla v rámci centralizace určité péče vzniknout nějaká centra na léčbu dekubitů. Protože teď jsem se ptala právě na možnosti statistických údajů. My máme samozřejmě statistiky roční z jednotlivých spinálních jednotek, kde to někteří teda zdravotníci sledují, některé oddělení ne. Takže musím říct, že minimálně třeba v centru Parakle teď se dělá dotazník o vyšetření mezi vlastně i naší členskou základnou České asociace paraplegiků a každý třetí člověk o poranění míchy měl nebo má dekubit. A jsou lidi, kteří si za to samozřejmě můžou sami, jak už tady bylo řečeno, kouří, že jo, taky nedodržují preventivní opatření, ale jsou lidi, kteří za to opravdu nemůžou a věnují prevenci spoustu jako času a snaží se, ale bohužel ten dekubit některý jako vznikne. A za poslední dva roky jsme měli taky dva lidi, kteří prošli hemikorporektomii, což je operace za milion stojí, že jo? Někdo to přežije, někdo to nepřežije. Otázka kvality života. A třeba by se tomu dalo prostě zabránit. No, tak jenom říkám, že to jako strašně trápí nás. My už jsme o tom s panem ministrem taky mluvili. Já se úplně nemyslím, že by, protože u poskytovatelů zdravotních služeb existují, abyste slyšeli, pardon, jakoby, nechci říct centra, ale říkáme ty ran bojíčky. A já vím, že jsou ambulantní, ale lze se tam obrátit. Já si myslím, že nejvíc bychom měli dělat v té prevenci, která pořád nám nefunguje. Jo, já jsem teď se shodou okolností dostala do zdravotnického zařízení nechtěně a když jsem viděla některá ta lůžka, jo, a matrace a všechno, jo, prostě tady to začíná, jo, v té prevenci a to pořád mám pocit, teď se omlouvám, pane ministře, že prostě na to není slyšet, jo, že máme začít od té prevence, že prevence by byla pro nás levnější, i když se nám zdá v té první fázi hodně drahá, ale byla by levnější, než potom následné řešení toho dekubitu čtvrtého nebo pátého prostě stupně, že? Protože ty první stupně ještě nějak se dají zaléčit, ale potom, když
o tom už, o čem jste vyhovořila, je opravdu nákladná péče. Bylo by možné asi nebo hodné vůbec si najít ty data, jako máme tu skladbu těch dekubitů, ale problém je, protože samozřejmě každý ten poskytovatel se bojí úplně to uveřejňovat, jo, protože to svědčí o té péči. Jo, a ty dekubity nevznikají jenom tím, že leží už na tom operačním sále, že při dlouhých operacích, že ty první dekubity toho nižšího stupně. Takže je to velký problém. Dlouho nebyl diskutován, jsem ráda, že teď trošku zase máme nějakého dalšího partnera, s kterým bychom mohli vlastně diskutovat. Loni právě na tom kulatém stolu jsme měli kolegu, který přijel na vozíčku a ten, když vyprávěl o tom, jaký on má problémy z toho celodenního sezení na tom vozíku, co všechno dělá a nakonec stejně se to stalo a ten dekubitus měl, tak mě právě jímala úplně hrůza, že nejsme schopni tomu nějak zabránit. Nebo mě v tu chvíli nenapadalo, co bych pro toho člověka mohla udělat, aby, který už má ten handicap, mu ještě ten život nestěžovala. Jo? Že neumím najít to řešení. Jo? To my řešení celkem umíme najít, proto nemluvíme o proleženinách, ale o sezeninách u vozíčkářů. Takže už se věnujeme zdravému sezení a preventivním opatřením už třeba v kladu. Ale jsou situace, kdy ty pacienti naši jsou, mají víc onemocnění, a tím pádem, i když dávají pozor všechno možné, tak prostě to opravdu vznikne a pak nemají kam když už jistě to velmi doplnila za Českou asociaci paraplegiků. Já sama jsem vozičkářka paraplegička a ředitelkou asociace paraplegiků a co tady povídá paní Faltinková, je pravda s tím, že pokud víme o našich pacientů, že jim hrozí ten dekubit a chceme, aby byly jim napsány i na antidekubitní třeba podložka, tak ten revizní lékař je tak striktní, že řekne, že tohle není v rozpočtu a vůbec vlastně nedochází k tomu, že by bylo lepší mu napsat tyhle ty pomůcky, aby nedocházelo tady k té drahé léčbě. Takže bych třeba, ano, je to prevence, ale opravdu věří tomu, že revizní lékař řekne, že to je na jeho rozpočet a na jeho možnosti a neschválí tu pomůcku a pak se stává to, že ta léčba je opravdu o 100 000 dražší. Zdůvodním, že to je nějaký rozpočet, to nevím, co tam tak píše přesně, to asi by se nemohlo dovolit. Ale určitě, tak pokud máte takové nějaké poznatky z praxe, tak můžeme se o tom bavit s jednotlivými zdravotními pojišťovnami, můžeme to včas mluvit setkání ředitele zdravotních pojišťoven, připravujeme tu novelu zákona týkající se revizních lékařů a tak dále, takže tam bude možnost prostě nějakých procesních pravidel, možnost odvolání, takže to je samozřejmě procesní otázka, ale asi přes tedy oddělení podpory pár pacientů, jestli jsou nějaké chronické problémy s tímto schvalováním, tak samozřejmě dává logiku, že souhlasím s touto směrou, že to není tak, že bych na to neslyšel, že ta prevence se vyplatí v každém případě. To je jasné. Tak řešme tady, jestli někde problém konkrétní, tak ho budeme řešit, ale potřebujeme tady mít ty konkrétní podněty. Takže my se s vámi rozhodně spojíme, protože již nyní jsme zahájili právě tu spolupráci v této oblasti to 15.11. Bychom rádi vás pozvali na setkání s tím, že již počítáme předběžně, že víme, že například paní Faltinková a konkrétně organizace ČEPAT zapůjde a my potom rádi jako oddělení podpory práv pacientů zprostředkujeme ty informace, co by bylo potřeba z vašeho pohledu, od toho tady jsme, řešit na té systémové úrovni zde na ministerstvu. Takže určitě se dáme do kontaktu a pokud byste k tomuto tématu ještě někdo prosím něco měl, dejte nám opět vědět, se sbíráme, zpracujeme, předáme, budeme se snažit to vyřešit. Tak jo, máme ještě nějaké poslední otázky? Já vidím, že ne. Což je dobře, protože náš čas se naplnil, ale určitě víte, že jsme zde stále dlouhá, takže kdyby cokoliv jste měli zájem se zeptat, nebo měli jste jakoukoliv
vyhlašovali jeho známku i při dovolené legislativě, tak se na nás prosím neváhejte obracet. My jsme moc rádi, že jste zde s námi tento čas strávili. Budete informováni o dalším setkání. Mezitím naše stránky vždycky naleznete informace o plánovaných zasedáních i dalších akcích ministerstva, které jsou vám otevřené. A dnes bych moc ráda poděkovala panu ministrovi, panu náměstkovi, našim vzácným hostům, panu docentovi, paní doktorce a vám všem, kteří se snažíte pomáhat pacientům a doufám, že budeme takto spolupracovat dále. Čili moc děkuji.